Murphy si myslí, že otevřená kritika generální rady ze strany celosvazové ústřední rady odborových svazů by mohla vést k přerušení bloku s generální radou a k rozpadu angloruského výboru. Myslím, že Murphy se mýlí. Narušení angloruského výboru s nejaktivnější pomocí uhelných horníků ze strany celosvazové ústřední rady odborů je nutno považovat za vyloučené nebo téměř vyloučené. To ve skutečnosti vysvětluje, že se nikdo nebojí rozpadu angloruského výboru více než zástupci většiny generální rady Purcell a Hicks. Purcell i Hicks nás samozřejmě budou vydírat nebezpečím rozchodu. Člověk ale musí umět rozlišit mezi vydíráním a skutečným nebezpečím zlomu. Kromě toho je třeba mít na paměti, že angloruský výbor pro nás není samoučelný. Šli jsme a zůstaneme v angloruském výboru nebezpodmínečně, ale za určitých podmínek, které zahrnují právo na svobodnou kritiku generální rady ze strany celosvazové ústřední rady odborových svazů, jakož i právo na svobodnou kritiku celosvazovou ústřední radou odborů generální radou. Nemůžeme se vzdát svobody kritiky ve jménu respektu a zachování bloku za každou cenu. Jaký je smysl existence bloku? Má organizovat společné akce členů bloku proti kapitálu v zájmu dělnické třídy, společné akce členů bloku proti imperialistické válce za mír mezi národy. No, co když jeden z členů bloku nebo někteří vůdci jedné ze stran poruší zájmy dělnické třídy, zradí je a znemožňují tak společné jednání? Opravdu je nutné je za takové chyby chválit? Proto je nutná vzájemná kritika, eliminace chyb kritikou, aby se obnovila možnost společné akce v zájmu dělnické třídy. Angloruský výbor má proto smysl pouze tehdy, pokud existuje záruka svobody kritiky. Kritika prý může vést k diskreditaci některých reakčních odborových předáků. No a co? Nevidím na tom nic špatného. Dělnická třída může mít prospěch pouze z toho, že staří vůdci, kteří zrazují její zájmy, budou zdiskreditováni a nahrazeni novými vůdci oddanými věci dělnické třídy. A čím dříve budou takoví reakční a nespolehliví vůdci odvoláni z úřadu a nahrazeni novými, lepšími vůdci, zbavenými reakčních návyků starých vůdců, tím lépe. To však neznamená, že je možné zlomit moc reakčních vůdců jednou ranou a v krátké době je izolovat a nahradit novými, revolučními vůdci. Někteří falešní marxisté si myslí, že stačí jedno revoluční gesto, stačí jeden hlasitý výbuch ke zlomení moci reakčních vůdců. Skuteční marxisté s takovými lidmi mají a nemohou mít nic společného. Jiní si myslí, že stačí, aby komunisté vyvinuli správnou linii, aby se široké masy pracujících okamžitě odvrátili od reakčních reformistů a okamžitě se shromáždili kolem komunistické strany. To je úplně špatně. Tak to mohou uvažovat pouze nemarxisté. Ve skutečnosti mezi správnou linií strany a masami, které tuto linii internalizují a přijímají ji jako správnou, existuje velká vzdálenost. K tomu, aby strana vedla miliony mas, nestačí jen správná linie, k tomu je také nutné, aby se masy z vlastní zkušenosti přesvědčily o správnosti této linie, aby masy vnímaly politiku strany a její hesla jako svou politiku a vlastní hesla a začaly je uvádět do praxe. Pouze za této podmínky se může strana se správnou politikou proměnit ve skutečně vedoucí sílu třídy. Byla politika britské komunistické strany během generální stávky v Anglii správná? Ano, byl jsem. Proč se jí nepodařilo vést miliony stávkujících dělníků? Protože tyto masy ještě nejsou přesvědčeny o správnosti politiky komunistické strany. A přesvědčit masy o správnosti stranické politiky v krátké době nelze. Navíc je to nemožné pomocí revolučních gest. To vyžaduje čas a neúnavnou, energickou práci k odhalení reakčních vůdců, k politické výchově zaostalých mas dělnické třídy, povýšení nových kádrů dělnické třídy na pokročilé pozice. Z toho není těžké pochopit, proč moc reakčních vůdců dělnické třídy nemůže být zničena v okamžiku, proč to vyžaduje čas a neúnavnou práci na vzdělání milionů dělnické třídy. Ale z toho tím spíše nevyplývá, že je nutné protahovat práci s odhalováním reakčních vůdců po celá desetiletí, jako by odhalení mohlo přijít samo od sebe, bez jakéhokoliv urážky reakčních vůdců a bez porušení posvátná pravidla úctyhodnosti. Ne, soudruzi, nikdy nic nepřijde samo. Odhalování reakčních vůdců a politickou výchovu mas musíte provádět vy, komunisté a další levicoví političtí činitelé, neúnavnou prací mezi masami pro jejich politické vzdělávání. Jedině tak bude možné urychlit proces revoluce v širokých pracujících masách. Na závěr ještě jedna poznámka k Murphyho zprávě. Murphy vytrvale poukazoval na specifické rysy dělnického hnutí v Anglii, na roli a důležitost tradic v Anglii a jak se mi zdá, naznačoval, že obvyklé marxistické metody vedení nemusí být v Anglii s ohledem na tyto specifické rysy vhodné. Myslím, že Murphy je na kluském svahu.
Samozřejmě existují specifické rysy anglického dělnického hnutí a je třeba je vzít v úvahu. Ale povýšit tyto rysy na principy a postavit je do základu práce znamená zaujmout úhel pohledu lidí, kteří hlásají neaplikovatelnost marxismu na anglické poměry. Myslím, že Murphy s takovými lidmi nemá nic společného. Chci ale říci, že je blízko k hranici, za kterou začíná povýšení anglické charakteristiky na princip. Dvě slova o Humboldtově projevu. Humboldt, namítající, říká, že kritika by neměla být nahá, bezpředmětná. Je to správné. Ale co s tím má společného celosvazová ústřední rada odborů a ECCI, jejíž kritika je zcela konkrétní. Byla nějaká kritika hrdinů Černého pátku 69, hrdiny Černého pátku jsou reakční vůdci anglických odborů. Železničáři, Thomas, horníci, Hodges a dopravní dělníci, Williams, kteří narušovali stávka železničních a dopravních dělníků, plánovaná na 15. dubna 1921 na podporu stávkujících horníků. Den stávky, pátek 15. dubna 1921, nazývali angličtí dělníci Černý pátek. Samozřejmě ne, protože tato kritika se nyní opakuje všemi a různými poté, co Černý pátek zapadl do historie. Ale proč by tedy měla být kritika z rady vůdců generální rady během generální stávky a poté po pokračující stávce horníků označována za nahou? Kde je tady logika? Je zrada během generální stávky méně katastrofální než zrada během Černého pátku? Jsem proti metodě individuální kritiky, kterou navrhuje Humboldt, pokud je tato metoda navržena jako hlavní. Myslím si, že naše kritika reakčních vůdců by měla být kritikou z hlediska obecné linie vedení, nikoli z hlediska individuálních vlastností těchto vůdců. Nejsem proti tomu, aby byla individuální kritika používána jako vedlejší, jako pomocný nástroj. Ale jsem pro, aby naše kritika byla založena na principiální linii. Jinak místo principiální kritiky může docházet k hádkám a osobním hádkám, které nemohou jinak, než snížit míru naší kritiky na úkor zájmu věci. Publikováno poprvé redaktorům ústředního orgánu dělnické strany Ameriky, The Daily Worker 70, The Daily Worker jsou noviny, ústřední orgán dělnické, komunistické, strany USA. Od ledna 1922 do ledna 1927 vycházely noviny v Chicagu a poté v New Yorku. Nejprve pod názvem Dělník a od ledna 1924 Denní dělník. 204 Vážený soudruhu redaktore, prosím, neodmítejte umístit následující zprávu do vašich novin. 14. srpna v newyorském kvazisocialistickém týdeníku New Leader 71, The New Leader je týdeník orgán TZV, socialistické strany Ameriky. Začal vycházet v lednu 1924. 204. Byly uvedeny falešné závěrečné poznámky bez uvedení zdrojů z mého domnělého, rovněž falešného projevu na plénu ústředního výboru Všesvazové komunistické strany bolševiků. Nemám možnost ani chuť číst všechny výmysly buržoazních a poloburžoazních novin o sovětských postavách a nevěnoval bych pozornost této nejnovější lži kapitalistického tisku a jejich přisluhovačů. Měsíc po zveřejnění těchto falešných poznámek mi však nový vůdce poslal telegram, ve kterém mě žádal, abych potvrdil veškerou červencovou tvrdou kritiku Zinovjeva, kterou vám připisují zprávy amerických novin o setkáních ústředí výbor RSP. Vzhledem k tomu, že není možné vstupovat do korespondence s tiskovým orgánem, který sám podvodně sfalšoval poznámky z mého projevu a nyní na sebe bere odvahu a nevinným pohledem se mě ptá na pravost těchto poznámek, žádám vás o svolení prohlásit prostřednictvím vašich novin, které se umístily v New Leader ze 14. srpna 1926, že zpráva o Stalinových poznámkách nemá absolutně nic společného s mým projevem na plénu ústředního výboru Všesvazové komunistické strany bolševiků, ani obsahem, ani formou, ani tónem, což tato zpráva proto představuje úplný a neznalý padělek. S komunistickým pozdravem, Stalin 21x26. Denní dělník, Chicago, USA, Č. 220, 30, září 1926 publikováno poprvé v ruštině dopis do Slepkova četl jsem váš dnešní článek v Pravdě, Č. 232, 8, října 1926. Článek je podle mě dobrý, ale je tam jedno špatné místo, které kazí obrázek. Píšete, že ještě před rokem Trockej zdůraznil, že proletariát by neměl pochybovat o tom, že v naší technicky zaostalé zemi dokážeme vybudovat socialismus, dokážeme svými vnitřními silami zajistit vítěznou ofenzívu socialistických prvků ekonomiky na kolejnice NEP. Tento postoj dále kontrastujete se Smilgovou tezí, že v naší technicky zaostalé zemi není možné vybudovat socialismus a tvrdíte, že mezi Smilgou a Trockým existuje v této otázce rozpor. To je samozřejmě nesprávné, protože zde není žádný rozpor. Za prvé,
Trockij nikdy neřekl ani v brožuře směrem k socialismu nebo ke kapitalismu, ani v následujících spisech, že můžeme vybudovat socialismus v naší technicky zaostalé zemi. Budování socialismu a budování socialismu jsou dvě různé věci. Ani Zinověv, ani Kameněv nepopírají a nikdy nepopírali, že můžeme začít budovat socialismus v naší zemi, protože by bylo hloupé všem upírat samozřejmý fakt budování socialismu v naší zemi. Ale rezolutně popírají tezi, že dokážeme vybudovat socialismus. Zinověv, Kameněv, Trockij, Smilga a další jsou v této otázce zajedno svým negativním postojem k Leninově tezi, že můžeme vybudovat socialismus, že máme vše potřebné k vybudování úplné socialistické společnosti. 72. Viz. F. And. Lenin. Works et. 3. SV. Ksksvijs. 392. 207. Spojuje je skutečnost, že vybudovat úplnou socialistickou společnost považují za možné pouze s vítězstvím socialistické revoluce v hlavních zemích Evropy. Proto dávat do kontrastu Trockého se Smilgou v otázce budování socialismu u nás je zcela mylné. Za druhé. Abychom byli přesní, je třeba říci, že Trockij nikdy neřekl, že v naší technicky zaostalé zemi můžeme svými vnitřními silami zajistit vítěznou ofenzívu socialistických prvků ekonomiky na kolejích neb. Trockého fráze o historické hudbě rostoucího socialismu je prázdnou diplomatickou záminkou pro pozitivní řešení otázky vítězné výstavby socialismu u nás. Trockij zde odmítá odpovědět na otázku a vyberete tuto odpověď jako nominální hodnotu. Další Trockého věta, že není důvod obávat se žádných překvapení, protože záležitost se týká vnitřních faktorů naší ekonomiky, není řešením problému, ale zbabělým přehlížením. Trockij může říci, že směřujeme k socialismu. Ale nikdy neřekl a neřekne, setrvávající ve své současné pozici, že můžeme svými vnitřními silami zajistit vítěznou ofenzívu socialistických prvků ekonomiky na kolejích neb, k čemuž můžeme dospět socialismu bez předběžného vítězství socialismu ve vyspělých zemích Evropy. Ale Trockij opakovaně říkal opak toho, co mu připisujete. Jen si vzpomeňte na Trockého projev na dubnovém plénu ústředního výboru 1926, kde Trockij popřel možnost takové ekonomické ofenzívy v naší zemi, která je nezbytná pro vítězné budování socialismu. Ukázalo se, že jste Trockého omylem obarvili, abych tak řekl, pomluvil. I Stalin 8. října 1926 publikováno poprvé o opatřeních ke zmírnění vnitrostranického boje projev na schůzi politbira ústředního výboru Všesvazové komunistické strany bolševiků 11. října 1926 pokud bychom odložili maličkosti, mohli bychom přejít rovnou k věci. O co jde ve sporu? O výsledku onoho vnitrostranického boje, ve kterém byla opozice poražena. Boji jsme nezačali my, ne ústřední výbor, ale opozice. Ústřední výbor několikrát odrazoval opozici od diskuze, UV na dubnovém plénu, na červencovém plénu ji odrazoval od diskuze v celosvazovém měřítku, protože taková diskuze by znamenala zintenzivnění boje, nebezpečí rozkol a oslabení pozitivní práce stranických a vládních orgánů minimálně na 2 měsíce. Jedním slovem jde o to shrnout boj zahájený opozicí a vyvodit patřičné závěry. Není pochyb o tom, že opozice utrpěla těžkou porážku. Je také zřejmé, že zášť v řadách strany vůči opozici roste. Nyní je otázkou, zda můžeme udržet opoziční vůdce jako členy ústředního výboru, nebo ne? To je nyní hlavní otázka. Je těžké souhlasit s tím, že v našem ústředním výboru jsou lidé, kteří podporují Šaljapnikova a Medveděva. Je těžké souhlasit s tím, že v ústředním výboru zůstávají lidé, kteří podporují boj všemožných Rut Fischerových a Urbanů proti Kominterně, proti naší straně. Chceme udržet opoziční vůdce v ústředním výboru? Myslím, že ano. Ale aby je zachovali, musí rozpustit svou frakci, přiznat své chyby a distancovat se od drzých oportunistů uvnitř i vně naší strany. Opozice musí s těmito podmínkami souhlasit, pokud chce ve straně klid. Jaké jsou naše podmínky? Prvním bodem je otevřená deklarace bezvýhradného podřízení se rozhodnutím stranických orgánů. Tento bod zjevně nenaráží na žádné zvláštní námitky opozice. Za starých časů, mezi námi bolševiky, to bývalo tak. Pokud jedna část strany zůstala v menšině, nejen že se podřizuje rozhodnutím většiny, nejen je provádí, ale dokonce otevřeně podává zprávy na obranu rozhodnutí strany. To od vás nyní nepožadujeme, nepožadujeme od vás zprávy ve prospěch pozice, kterou zásadně nesdílíte. Nevyžadujeme to, protože vám chceme usnadnit vaši nelehkou situaci. Druhým bodem je otevřeně přiznat, že frakční práce opozice byla chybná a pro stranu škodlivá. Není to pravda? Proč opozičníci odmítají frakční práci, když není škodlivá?
přicházejí s návrhem na rozpuštění frakce, odmítají práci frakce, slibují, že vyzvou své stejně smýšlející lidi, jejich příznivce, členy jejich frakcí, aby složili zbraně. Proč? Protože očividně mlčky vycházejí z klamu a nepřípustnosti frakční práce. Proč to neříct otevřeně? Proto požadujeme, aby opozice otevřeně přiznala nepřípustnost a omyl své frakční práce za poslední období. Třetí bod je o distancování se od osovských medveděvů a tak dále. Tento požadavek je podle mého názoru naprosto nezbytný. Osobně si nyní nedokážu představit členy ústředního výboru, kteří by vedli blok s osovským, proti jehož vyloučení hlasovala opozice, nebo Medveděvem nebo Šaljapnikovem. Chceme, aby se od nich opozice distancovala. To jen ulehčí věc míru v naší straně. Čtvrtým bodem je izolovat se od Korsche, Maslova, Ruth Fischerové, Urbance, Webera a dalších. Proč? Protože za prvé, tito lidé vedou chuligánskou agitaci proti Kominterně a všesvazové komunistické straně, bolševikům, proti našemu sovětskému státu. Za druhé proto, že vůdci této takzvané ultralevicové frakce, ale ve skutečnosti oportunistické frakce, Maslov a Ruth Fischerovi, jsou vyloučeni ze strany a Kominterny. Za třetí proto, že všichni lpí na opozici v rámci KSSSB a stotožňují se s ní. Čím dříve se opozice před takovým svinstvem ohradí, tím lépe pro opozici i Kominternu. Posledním bodem je nepodporovat frakční boj proti linii Kominterny, který vedou různé oportunistické skupiny v rámci sekcí Kominterny. To jsou podmínky ústředního výboru Všesvazové komunistické strany bolševiků. Nyní o podmínkách, které navrhuje opozice. Opozice požaduje, aby ústřední výbor splnil 4 body. První bod. Propaganda rezolucí KSI v kongresu a následných rozhodnutí strany by měla být prováděna v pozitivní formě, aniž by byly obviňovány disidenty z menševismu a tak dále. Jak by měl být tento bod chápán? Pokud opozice navrhne omezit propagandu ústředního výboru proti opozici tak, že ústřední výbor odmítne odhalit svou principiální linii proti chybám opozice, řekněme na nadcházející XV, konferenci Všesvazové komunistické strany bolševiků, pak to nemůžeme přijmout. Ale pokud jde o tón kritiky, pak samozřejmě můžete tón do té či oné míry zmírnit. Pokud jde o samotnou kritiku zásadních pochybení opozice, ta by určitě měla zůstat platná i do budoucna, protože opozice své zásadní chyby nechce opustit. Druhý bod se týká práva hájit své názory ve své stranické buňce. Tento požadavek odpadá, protože toto právo vždy bylo a zůstává členům strany. Můžete a měli byste hájit své názory v celé, ale musíte je bránit tímto způsobem, abyste z obchodní kritiky neudělali celou mění diskuzi. Třetím bodem je, že by měly být přezkoumány případy vyloučených ze strany. Ústřední výbor nemá chuť lidi ze strany vylučovat. Vylučují to, protože není jiné východisko. Vezměte si Smirnova, byl vyloučen, byl několikrát varován, pak byl vyloučen. Kdyby řekl, že přizná své chyby, pokud by se choval loajálně, mohla být rozhodnutí ústřední kontrolní komise změkčena. Ale on nejenže není loajální, nejenže si chyby nepřipouští, ale naopak ve svém prohlášení hází na večírek bláto. Je jasné, že vzhledem ke Smirnovovu chování nelze jeho případ přezkoumat. Strana obecně nemůže revidovat rozhodnutí týkající se lidí, kteří jsou vyloučeni, ale nepřiznávají své chyby. Čtvrtým bodem je, že před kongresem by opozice měla mít příležitost prezentovat své názory straně. Toto právo na odpor je samozřejmé. Opozice nemůže nevědět, že podle pravidel musí ústřední výbor před sjezdem strany vydat diskuzní list. Požadavek opozice v této části proto nelze nazvat požadavkem, neboť ÚV nepopírá nutnost uveřejnění diskuzního listu před stranickým sjezdem. Publikováno poprvé o opozičním bloku v KSSSB, teze pro XV. Všesvazovou konferenci Všesvazové komunistické strany bolševiků, přijaté konferencí a schválené ústředním výborem Všesvazové komunistické strany bolševiků 73, teze o opozičním bloku ve vše, Svaz komunistické strany bolševiků napsal i v Stalin jménem politbira ústředního výboru Všesvazové komunistické strany bolševiků mezi 21 a 25 říjnem 1926. Po schválení politbirem byly teze 26 října projednány a přijaty společným plénem ÚV a ústřední kontrolní komisí Všesvazové komunistické strany bolševiků. Dne 3. listopadu byly teze jednomyslně přijaty XV. Všesvazovou stranickou konferencí jako rozhodnutí konference a téhož dne schváleny společným plénem ÚV a ústřední kontrolní komisí Všesvazové komunistické strany ZR bolševici, viz Všesvazová komunistická strana bolševiků v usneseních a rozhodnutích sjezdů, konferencí a pléna ÚV, část I, 1941, 148-155.
214 charakteristickým rysem doby, kterou prožíváme, je narůstající složitost boje mezi kapitalistickými státy a naší zemí na jedné straně a mezi socialistickými prvky a kapitalistickými prvky uvnitř naší země na straně druhé. Pokud pokusy světového kapitálu o ekonomické obklíčení naší země, o její politickou izolaci, o skrytou blokádu a nakonec o nasměrování pomsty za pomoc dělníků se proti bojujícím dělníkům západu a utlačovaným národům východ vytváří obtíže vnějšího řádu, pak přechod naší země z období obnovy do období restrukturalizace průmyslu na základě nových technologií a stále složitější boj mezi kapitalistickými a socialistickými prvky naší ekonomiky vytváří vnitřní potíže. Strana tyto obtíže vidí a má schopnost je překonat. Strana s podporou milionů proletariátu již tyto obtíže překonává a sebevědomě vede zemi po cestě k socialismu. Ne všechny jednotky naší strany ale věří v možnost dalšího pohybu vpřed. Některé části naší strany, ač početně malé, vyděšené obtížemi, prožívají únavu a váhání, propadají zoufalství a pěstují dekadentní nálady, nakazí se nedůvěrou v tvůrčí síly proletariátu a docházejí k ideologii kapitulace. V tomto smyslu se současné přelomové období do jisté míry podobá přelomovému období října 1917. Stejně jako tehdy, v říjnu 1917, složitá situace a potíže spojené s přechodem od buržoazní revoluce k revoluci proletářské vyvolaly v jedné části strany váhání, poraženectví a nedůvěru v možnost převzít moc a udržet ji, proletariátu, Kamenev, Zinověv, takže nyní, v současném přelomovém období, obtíže přechodu do nové fáze socialistické výstavby vyvolávají v některých kruzích naší strany váhání, nedůvěru v možnost vítězství socialistických prvků naší zemi nad kapitalismem. Socialistickými živly, nedůvěrou v možnost vítězné výstavby socialismu v SSR. Opoziční blok je výrazem těchto dekadentních a poraženeckých nálad v řadách jedné části naší strany. Strana vidí obtíže a má schopnost je překonat. Překonání těchto potíží je ale nutné především překonat dekadentní náladu a poraženeckou ideologii v řadách jedné části strany. Opoziční blok ve svém dokumentu ze dne 16. října 1926, kdy se zříká frakcionalismu a distancuje se od jasně menševických skupin uvnitř KSSB i mimo ni, zároveň prohlašuje, že se trvává na svých starých principiálních pozicích, nevzdává se svých zásadních chyby a bude tyto mylné názory hájit v rámci stranické charty. Z toho vyplývá, že opoziční blok plánuje ve straně nadále pěstovat dekadentní nálady a kapitulaci, že plánuje ve straně nadále propagovat své mylné názory. Dalším úkolem strany je proto odhalit zásadní nesoulad hlavních názorů opozičního bloku, vysvětlit jejich neslučitelnost se základy leninismu a vést rozhodný ideologický boj proti zásadním chybám opozičního bloku s cílem zcela překonat jim. I přechod nové opozice k trockismu v hlavní otázce povahy a vyhlídek naší revoluce strana vychází z toho, že naše revoluce je revolucí socialistickou, že říjnová revoluce je nejen signálem, impulsem a výchozím bodem socialistické revoluce na západě, ale zároveň je za prvé základem pro další rozvoj světového revolučního hnutí a za druhé otevírá přechodné období od kapitalismu k socialismu v SSR, diktatura proletariátu, během něhož proletariát při správné politice vůči rolnictvu může a úspěšně vybuduje úplnou socialistickou společnost, pokud ovšem bude síla mezinárodního revolučního hnutí na jedné straně a síla proletariátu SSR na straně druhé dostatečně velká. K ochraně SSR z vojenské intervence imperialismu. Trockismus zastává zcela odlišné názory na povahu a vyhlídky naší revoluce. Navzdory tomu, že trockismus pochodoval se stranou v říjnu 1917, vycházel a nadále vychází z toho, že naše revoluce sama o sobě není v podstatě socialistická, že říjnová revoluce je pouze signálem, impulsem a výchozím bodem socialistické revoluce na západě, že pokud dojde ke zpoždění světové revoluce a vítězná socialistická revoluce na západě nedorazí ve velmi blízké budoucnosti, pak proletářská moc v Rusku bude muset padnout nebo být zdegenerována, což je totéž pod tlakem nevyhnutelné. Střetů mezi proletariátem a rolnictvem. Zatímco strana, organizující říjnovou revoluci, vycházela ze skutečnosti, že vítězství socialismu je zpočátku možné v několika málo nebo dokonce v jedné jednotlivé kapitalistické zemi, že vítězný proletariát této země, vyvlastňující kapitalisty a organizující socialistickou výrobu, ve své vlastní zemi se může a musí postavit proti zbytku kapitalistického světa, přitahovat k sobě utlačované třídy jiných zemí, vyvolávat v nich povstání proti kapitalistům, promlouvat, je-li to nutné, i vojenskou silou proti vykořisťovatelské třídy a jejich státy, Lenin, SV. Ksvěji. S. 232-233, trockismus naopak kolaborující s bolševiky v říjnovém období vycházel z toho, že je beznadějné myslet.
že by například revoluční Rusko mohlo odolat tváři konzervativní Evropy, Trockij, SV. I díl 1 z 90 mírový program poprvé vydáno v srpnu 1917. Zatímco strana vychází z toho, že v Sovětském svazu je všechno potřebné, co nestačí pro vybudování úplné socialistické společnosti, Lenin o spolupráci, trockismus naopak vychází z TZV, skutečnost, že skutečný vzestup socialistického hospodářství v Rusku bude možný pouze po vítězství proletariátu v nejdůležitějších zemích Evropy, Trockij, SV. I část 1, str. 93, doslov k mírový program, napsaný v roce 1922. Zatímco strana vychází ze skutečnosti, že je zajištěno 10-20 let korektních vztahů s rolnictvem a vítězství v celosvětovém měřítku, Lenin, plán pro brožuru o naturální dani 74, vi. Lenin, plán a nástin brožury o potravinové dani, viz práce, 3, vit. SV. Ksksvi. Str. 310, 316. 218. Trockismus naopak vychází z toho, že správný vztah s rolnictvem nemůže být z proletariátu až do vítězství světové revoluce, že se proletariát po převzetí moci dostane do nepřátelských střetů nejen se všemi skupinami buržoazie, které ho podporovali v raných fázích jeho revolučního boje, ale také s širokými masami rolnictva, s jejich pomocí se dostalo k moci, že rozpory v postavení dělnické vlády v zaostalé zemi s drtivou většinou rolnického obyvatelstva mohou najít své řešení pouze v mezinárodním měřítku, v aréně světové revoluce proletariátu, Trockij, předmluva ke knize 1905, napsané v roce 1922. Konference uvádí, že takové názory Trockého a jeho spolupracovníků na základní otázku povahy a vyhlídek naší revoluce nemají nic společného s názory naší strany s leninismem. Konference se domnívá, že takové názory tím, že zlehčují historickou roli a specifickou váhu naší revoluce jako základu dalšího rozvoje světového revolučního hnutí, oslabují vůli sovětského proletariátu dále budovat socialismus a brání tak uvolnění sil mezinárodní revoluce, čímž odporuje principům skutečného internacionalismu a hlavní linii komunistické internacionály. Konference se domnívá, že tyto názory Trockého a jeho spolupracovníků jsou přímou aproximací názorů sociální demokracie v osobě jejího současného vůdce Otto Bauera, který tvrdí, že v Rusku, kde proletariát tvoří pouze bezvýznamnou menšinu národa, svou dominanci může prosazovat jen dočasně, že ji musí nevyhnutelně znovu ztratit, jakmile rolnická masa národa kulturně dospěje natolik, aby převzala moc do svých rukou, že dočasná dominance průmyslového socialismu v agrární Rusko je pouze plamenem, který vyzývá proletariát průmyslového západu k boji, že pouze dobytím politické moci proletariátem průmyslového západu lze v Rusku zajistit dlouhodobou nadvládu průmyslového socialismu, vizo, Bauer, bolševismus nebo sociální demokracie, německy. Konference proto kvalifikuje takové názory Trockého a jeho spolupracovníků jako sociálně demokratickou deviaci v naší straně v hlavní otázce povahy a perspektiv naší revoluce. Hlavním faktem ve vývoji vnitrostranických vztahů v KSSSB, POKSIV sjezdu, který odsoudil zásadní názory nové opozice, je skutečnost, že nová opozice, Zinověv, Kameněv, která měla dříve bojovala proti trockismu, proti sociálně demokratické deviaci v naší straně, přešla na stranu ideologických pozic trockismu, že zcela a úplně odevzdala své předchozí celostranické pozice trockismu, nyní trockismus obhajuje se stejnou vervou, s jakou dříve vystupovala proti trockismu. Přechod nové opozice na stranu trockismu byl určen dvěma hlavními okolnostmi. A únava, váhavost, dekadentní nálady cizí proletariátu a defétismus mezi příznivci nové opozice tváří v tvář novým potížím v současném přelomovém období a současné váhání a defétismus Kameněva a Zinověva nevznikly tím, náhoda, ale jako opakování, recidiva o něch váhání a dekadentních nálad, které se projevily před 9 lety, v říjnu 1917, tváří v tvář těžkostem onoho kritického období. B. Úplná porážka nové opozice na KSIV sjezdu a touha, která v souvislosti s tím vznikla, dosáhnout za každou cenu sjednocení s trockisty, aby se spojily dvě skupiny, trockisté a nová opozice, kompenzovat slabost a izolaci těchto skupin od proletářských mas, zvláště když ideologické pozice trockismu plně odpovídaly současné dekadentní náladě nové opozice. To také musí vysvětlovat skutečnost, že opoziční blok se proměnil ve shromažďovací místo pro všechna a různá zkrachovalá hnutí v KSSSB i mimo ni odsouzená stranou a kominternou ze strany demokratických centralistů 75, demokratičtí centralisté, protistranická skupina vedená Sapronovem a Osinským, existovala v RCB. Skupina vznikla v období válečného komunismu.
skupina decist popírala vedoucí roli strany v Sovětech, se postavil proti jednotě velení a osobní odpovědnosti ředitelů v průmyslu, proti Leninově linii v organizačních záležitostech a požadoval svobodu frakcí a uskupení ve straně. X a X stranický kongres odsoudil decisty jako protistranickou skupinu. V roce 1927 byla ze strany XV sjezdem Všesvazové komunistické strany bolševiků vyloučena skupina demokratických neutralistů spolu s aktivními postavami trockistické opozice. 221. A dělnické opozice v KSSSB vůči ultralevicovým oportunistům v Německu a likvidátorům souvarinského smyslu 76. Likvidátoři souvarinského smyslu jsou zastánci trockisty Borise Souvarine, bývalý člen ústředního výboru komunistické strany Francie. V roce 1926 byl na její rozšířeném plénu ECCI Souvarine vyloučen z řad komunistické internacionály za kontrarevoluční propagandu proti Sovětskému svazu a komunistické internacionále. 221. Ve Francii. To vede také k bezskrupuloznosti v prostředcích a bezzásadové politice, které vytvořily základ pro existenci bloku trockistů a nové opozice a bez nich by nemohly dát dohromady různá protistranická hnutí. Trockisté na jedné straně a nová opozice na straně druhé se tak zcela přirozeně setkali na společné platformě sociálně demokratické deviace a bezzásadového sjednocování různých protistranických prvků v boji proti straně a vytvořili tak opoziční blok představující v nové podobě něco jako recidivu srpnového bloku 1912-1914. I praktická platforma opozičního bloku. Praktická platforma opozičního bloku je přímým pokračováním hlavního omylu tohoto bloku v otázce povahy a perspektiv naší revoluce. Nejdůležitější rysy praktické platformy opozičního bloku se scvrkají na tyto hlavní body. A problematika mezinárodního pohybu. Strana vychází z toho, že vyspělé kapitalistické země obecně prožívají stav částečné, dočasné stabilizace, že současné období je obdobím mezirevolučním, zavazuje komunistické strany připravit proletariát na nadcházející revoluci, že ofenzíva kapitálu, který se marně snaží posílit stabilizaci, nemůže nevyvolat protiboj a sjednocení sil dělnické třídy proti kapitálu, že komunistické strany musí zasáhnout do sílícího třídního boje a obrátit útoky kapitálu do protiútoků proletariátu s cílem získat diktaturu proletariátu, že k dosažení těchto cílů se komunistické strany musí zmocnit milionů mas dělnické třídy, které stále přiléhají k reformistickým odborům a druhé internacionále, že taktika jednotné fronty je proto pro komunistické strany nezbytná a povinná. Opoziční blok vychází ze zcela jiných premis. Opoziční blok, který nevěří ve vnitřní síly naší revoluce a propadá zoufalství tváří v tvář prodloužení světové revoluce, sklouzává od základu marxistické analýzy třídních sil revoluce na základ ultralevice. Sebeklam a revoluční avanturismus popírá existenci částečné kapitalistické stabilizace a jde tak na cestí na cestu pučismu. Odtud pochází požadavek opozice na revizi taktiky jednotné fronty a narušení anglo-ruského výboru, nepochopení role odborů a hesla pro nahrazení odborů novými, fiktivními revolučními organizacemi proletariátu. Odtud podpora opozičního bloku ultralevicových přiklounů a oportunistů v komunistické internacionále, například v německé straně. Konference se domnívá, že politika opozičního bloku na mezinárodním poli neodpovídá zájmům mezinárodního revolučního hnutí. B. Proletariát a rolnictvo v SSR. Strana vychází z toho, že nejvyšším principem diktatury je udržení spojenectví proletariátu s rolnictvem, aby si mohlo udržet vedoucí úlohu a státní moc. Lenin SV. Psksvi str. 460, že proletariát může a má být hegemonem ve vztahu k základním masám rolnictva na poli hospodářském, na poli budování socialismu, stejně jako byl v říjnu 1917 hegemonem rolnictva na poli politickém, při svržení moci buržoazie a nastolení diktatury proletariátu. Že industrializaci země lze provést pouze tehdy, bude-li založena na postupném zlepšování finanční situace většiny rolníků, chudých, středních rolníků, kteří představují hlavní trh pro náš průmysl, že vzhledem k tomu by měla být uplatňována následující hospodářská politika, cenová politika, daňová politika a tak dále, která posiluje vazbu mezi průmyslem a rolnickým hospodařením a zachovává spojenectví dělnické třídy a převážné části rolnictva. Opoziční blok vychází ze zcela jiných premis.
odchylně od hlavní linie leninismu v rolnické otázce, nevěříc v hegemonii proletariátu ve vztahu k rolnictvu v otázce budování socialismu a nahlížení na rolnictvo především jako na nepřátelské prostředí, navrhuje opoziční blok taková ekonomická a finanční opatření. To může pouze přerušit pouto mezi městem a venkovem, zničit spojenectví dělnické třídy a rolnictva a tím podkopat jakoukoliv možnost skutečné industrializace. Jedná se například o a opoziční návrh na zvýšení prodejních cen u průmyslového zboží, které zvýšení nemůže nezpůsobit zvýšení maloobchodních cen, zbídačení chudých a významných vrstev středních rolníků, snížení kapacity domácích, trh, neshody mezi proletariátem a rolnictvem, pokles směnného kurzu červonců a konec konců pokles reálných mezd. B. Opoziční návrh na maximální daňový tlak na rolnictvo, tento tlak nemůže vytvořit trhliny ve věci svazku dělníků a rolníků. Konference se domnívá, že politika opozičního bloku vůči rolnictvu neodpovídá zájmům industrializace země a diktatury proletariátu. C. Boj proti stranickému aparátu pod praporem boje proti byrokracii ve straně. Strana vychází z toho, že stranický aparát a stranické masy tvoří jeden celek, že stranický aparát, ústřední výbor, ústřední kontrolní komise, krajské organizace strany, zemské výbory, okresní výbory, krajské výbory, buněčná byra a tak dále. Zosobňuje vůdčí prvek strany jako celku, že ve stranickém aparátu jsou nejlepší lidé z proletariátu, kteří mohou a měli by být kritizováni za chyby, kteří mohou a měli by být občerství, ale kteří nemohou být očerněni bez rizika rozložit stranu a nechat ji beze zbraně. Opoziční blok naopak vychází z opozice stranických mas ke stranickému aparátu, snaží se zlehčovat vedoucí úlohu stranického aparátu, redukuje ji na funkce zapisovatele a propagandisty, staví stranické masy proti straně aparátu a tím diskredituje stranický aparát, oslabuje jeho pozici ve vedení státu. Konference se domnívá, že taková politika opozičního bloku, která nemá nic společného s leninismem, může vést pouze k odzbrojení strany v jejím boji proti byrokracii státního aparátu, za skutečnou přestavbu tohoto aparátu a tím i za posílení diktatury proletariátu. D. Boj proti režimu ve straně pod praporem boje za vnitrostranickou demokracii. Strana vychází z toho, že kdo jakkoliv oslabí železnou kázeň strany proletariátu, zejména v době její diktatury, pomáhá vlastně buržoazii proti proletariátu. Lenin SV. XXV. 190, že vnitřní stranická demokracie není nutná pro oslabení a kolaps proletářské disciplíny ve straně a pro její posílení a upevnění, že bez železné disciplíny ve straně, bez pevného režimu ve straně, podporovaného sympatiemi a podporou milionů mas proletariátu je diktatura proletariátu nemožná. Opoziční blok naopak postupuje od opozice vnitrostranické demokracie ke stranické disciplíně, zaměňuje svobodu frakcí a uskupení s vnitrostranickou demokracií a snaží se tento druh demokracie využít ke kolapsu stranické disciplíny a podkopání jednoty strany. Výzva opozičního bloku k boji proti režimu ve straně, která ve skutečnosti vede k obraně svobody frakcí a uskupení ve straně, je samozřejmě stejnou výzvou, kterou nadšeně přebírají anti-proletářské prvky naší země, jako kotva spásy před režimem diktatury proletariátu. Konference se domnívá, že boj opozičního bloku proti režimu ve straně, který nemá nic společného s organizačními principy leninismu, může vést pouze k podkopání jednoty strany, k oslabení diktatury proletariátu a k rozpoutání antiproletářských sil v zemi, snažících se oslabit a zničit diktaturu. Jako jeden z prostředků dezintegrace stranické disciplíny a vyhrocení boje uvnitř strany zvolil opoziční blok metodu celounění diskuze, kterou se pokusil prosadit diskuze v říjnu tohoto roku. Vzhledem k tomu, že je nutné svobodně diskutovat o otázkách neshod v teoretických časopisech naší strany a uznávajíce právo každého člena strany svobodně kritizovat nedostatky naší stranické práce, konference zároveň připomíná slova Lenina, že naše strana není debatní klub, ale militantní organizace proletariátu. Konference se domnívá, že celounění diskuze může být uznána za nezbytnou pouze tehdy, pokud a tuto potřebu uzná alespoň několik místních stranických organizací v provinčním nebo regionálním měřítku. B. Není-li v ústředním výboru dostatečně pevná většina v nejdůležitějších otázkách stranické politiky. C. Jestliže i přes přítomnost pevné většiny v ÚV stojící za určitým stanoviskem ústřední výbor stále považuje za nutné ověřit správnost své politiky diskuzí ve straně. Navíc ve všech těchto případech může celounění diskuze začít a konat se až po příslušném rozhodnutí ústředního výboru. Konference uvádí, že v okamžiku, kdy opoziční blok požadoval zahájení celounění diskuze, žádná z těchto podmínek nebyla splněna.
Konference se proto domnívá, že ústřední výbor strany jednal zcela správně, když uznal diskuzi za nevhodnou a odsoudil opoziční blok za jeho pokusy přimět stranu k celounění diskuzi o otázkách, o kterých již strana rozhodla. Shrnutím analýzy praktické platformy opozičního bloku konference konstatuje, že tato platforma znamená odklon opozičního bloku od třídní linie proletářské revoluce v nejdůležitějších otázkách mezinárodní a domácí politiky. Revoluční slova a oportunistické činy opozičního bloku. Charakteristickým rysem opozičního bloku je skutečnost, že ačkoliv je ve skutečnosti výrazem sociálně demokratické deviace v naší straně a ve skutečnosti hájí oportunistickou politiku, snaží se své projevy oblékat do revoluční frazeologie, snaží se kritizovat strana zleva, snaží se obléknout do levé tlogy. Tato okolnost se vysvětluje tím, že komunističtí proletáři, na které se obrací především opoziční blok, jsou nejrevolučnější ze všech proletářů na světě, že oni, vychováni v duchu revolučních tradic, nebudou jen poslouchat otevřené kritiky napravo, proto je opoziční blok, aby prodal svůj oportunistický produkt, nucen přilepit mu nálepku revolucionářství, dobře ví, že jen takovým trikem bude možné upoutat pozornost revolučního proletáři. Ale protože opoziční blok je stále prostředkem sociálně demokratické deviace, protože ve skutečnosti hájí oportunistickou politiku, slova a činy opozičního bloku se vždy dostávají do vzájemného rozporu. Odtud vnitřní nejednotnost v práci opozičního bloku. Odtud ten rozpor mezi slovem a skutkem, mezi revolučními frázemi a oportunistickými činy. Opozice hlasitě kritizuje stranu a kominternu zleva a zároveň navrhuje revizi taktiky jednotné fronty, rozpad angloruského výboru, odchod z odboru a jejich nahrazení s novými revolučními organizacemi, kteří s tím vším uvažují, aby revoluci posunuli kupředu, ale ve skutečnosti z toho plyne pomoc Tomasovi a Udegestovi, oddělení komunistických stran od odborů, oslabení pozice světa komunismus, tedy zpomalení revolučního hnutí. Slově jsou to revolucionáři, ale ve skutečnosti jsou to spolupachatelé Tomasů a Udegestů. Opozice hlučně ničí stranu zleva a zároveň požaduje zvýšení prodejních cen průmyslového zboží v domnění, že to urychlí industrializaci, ale ve skutečnosti by to mělo vést k dezorganizaci domácího trhu, zhroucení svazku mezi průmyslem a rolnickým hospodařením a pokles směnného kurzu červonec, pokles reálných mezd a tudíž podkopání jakéhokoliv druhu industrializace. Slově jsou to průmyslníci, ale ve skutečnosti jsou to spolupachatelé odpůrců industrializace. Opozice obvinuje stranu z neochoty bojovat s byrokracií státního aparátu a zároveň navrhuje zvýšení prodejních cen, přičemž si samozřejmě myslí, že zvýšení prodejních cen nemá nic společného s problematikou byrokracie státního aparátu, ale ve skutečnosti se ukazuje, že by to mělo vést k úplné byrokratizaci státního ekonomického aparátu, protože vysoké prodejní ceny jsou nejistějším prostředkem, jak zruinovat průmysl, udělat z něj skleník a zbyrokratizovat ekonomický aparát. Slově jsou proti byrokracii, ale ve skutečnosti jsou obránci a propagátory byrokratizace státního aparátu. Opozice dělá hluk a křičí proti soukromému kapitálu a zároveň navrhuje vytáhnout státní kapitál z oběhu ve prospěch průmyslu, čímž si myslí, že podkope soukromý kapitál, ale ve skutečnosti to vede ke všemu možnému posílení soukromého kapitálu, protože těžba státního kapitálu z oběhu, která představuje hlavní oblast práce soukromého kapitálu, nemůže jinak než dát obchodu plně k dispozici soukromý kapitál. Slově je to boj proti soukromému kapitálu, ale ve skutečnosti je to pomoc soukromému kapitálu. Opozice křičí o degeneraci stranického aparátu, ale ve skutečnosti se ukazuje, že když ústřední výbor vznese otázku vyloučení jednoho ze skutečně zdegenerovaných komunistů, pana Ossovského, opozice projevuje maximální loajalitu tomuto pánovi, hlasuje proti jeho vyhoštění. Slovy proti znovuzrození, ale skutky spolupachatelé a obhájci znovuzrození. Opozice křičela o vnitrostranické demokracii a požadovala zároveň celounění diskuzi, čímž myslela na uskutečnění vnitrostranické demokracie, ale ve skutečnosti se ukázalo, že vnucením diskuze jménem bezvýznamné menšiny strana na drtivé většině strany opozice se dopustila hrubého porušení jakéhokoliv druhu demokracie. Slovy pro vnitrostranickou demokracii, ale ve skutečnosti porušení základních principů jakékoliv demokracie. V období intenzivního třídního boje, které zažíváme, se v dělnickém hnutí může uskutečnit pouze jedna ze dvou možných politik. Buď politika menševismu, nebo politika leninismu.
Pokusy opozičního bloku zaujmout střední pozici mezi dvěma protilehlými liniemi pod rouškou levicové revoluční frazeologie a zostřením kritiky proti KSSSB měly vést a skutečně vést ke sklouzávání opoziční blok do tábora odpůrců leninismu, do tábora menševismu. Nepřátelé KSSSB a kominterny znají hodnotu revoluční frazeologie opozičního bloku. Proto míjejíce tuto frazeologii jako bezcenou, jednomyslně chválí opoziční blok za jeho nerevoluční činy, berou opoziční heslo boje proti hlavní linii KSSSB a kominterny za své heslo. Nelze považovat za náhodu, že eseři a kadeti, ruští menševici a němečtí odešli sociální demokraté, ti všichni našli možnost otevřeně vyjádřit sympatie k boji opozičního bloku proti naší straně a spoléhali na to, že boj opozičního bloku povede k rozkolu a rozkol uvolní antiproletářské síly naší země k radosti nepřátel revoluce. Konference se domnívá, že by strana měla věnovat zvláštní pozornost odhalování revolučního přestrojení a odhalování oportunistické podstaty opozičního bloku. Konference věří, že strana musí chránit jednotu svých řad jako zřítelnici oka, věří, že jednota naší strany je hlavním lékem proti všem kontrarevolučním pokusům nepřátel revoluce. I v závěry XV konference Všesvazové komunistické strany bolševiků shrnuje minulou etapu vnitrostranického boje a uvádí, že strana v tomto boji odhalila svůj obrovský ideologický růst, bez váhání odmítla základní názory opozice a dosáhla rychlého rozhodné vítězství nad opozičním blokem, které jej přinutí k otevřenému zřeknutí se frakcionace a přinutí ho distancovat se od jasně oportunistických skupin uvnitř i vně KSSSB. Konference konstatuje, že v důsledku snah opozičního bloku vnutit straně diskuzi a podkopat její jednotu se stranické masy ještě více shromáždily kolem ústředního výboru, čímž došlo k izolaci opozice a zajištění skutečné jednoty strany, řad naší strany. Konference věří, že pouze s aktivní podporou širokých stranických mas by mohl ústřední výbor dosáhnout takových úspěchů, že aktivita a vědomí projevené stranickými masami v boji proti rušivé práci opozičního bloku jsou nejlepšími ukazateli toho, že strana žije a rozvíjí se na principech skutečné vnitrostranické demokracie. Konference plně schvaluje politiku ústředního výboru v jeho boji za zajištění jednoty, ale věří, že úkoly strany v budoucnu by měly být následující. 1. Zajistit, aby dosažené minimum nutné pro jednotu strany bylo skutečně realizováno. 2. Vést rozhodný ideologický boj proti sociálně demokratické deviaci v naší straně, vysvětlovat masám mylnost základních názorů opozičního bloku a vystavovat na světlo oportunistický obsah těchto názorů, ať už jde o jakékoliv revoluční fráze, schovávají se za sebou. 3. Zajistit, aby opoziční blok uznal chybu svých názorů. 4. Všemožně ochraňovat jednotu strany, potlačovat veškeré pokusy o obnovení frakcionalismu a porušování disciplíny. Pravda Č. 247, 26 října 1926 XV Všesvazová konference KSSSB, 26 října, 3 listopadu 1926 77 XV konference KSSSB se konala 26 října, 3 listopadu 1926. Na konferenci byly projednávány následující otázky. O mezinárodní situaci, o ekonomické situaci země a úkolech strany, výsledcích práce a bezprostředních úkolech odborů, o opozici a vnitrostranické situaci. Konference schválila politiku ústředního výboru a jednomyslně přijala teze zprávy IV. Stalin o opozičním bloku v KSSSB, charakterizující trockisticko-zinověvovský opoziční blok jako sociálně demokratickou deviaci v řadách bolševické strany, jako pomocný oddíl druhé internacionály v mezinárodním dělnickém hnutí. Konference formalizovala a korunovala práci na vyzbrojení strany myšlenkou vítězství pro socialistickou výstavbu v naší zemi a vyzvala k rozhodnému boji za jednotu strany, za odhalení trockisticko-zinověvského bloku. 234. O sociálně demokratické deviaci v naší straně nahlásit 1. listopadu i etapy vývoje opozičního bloku soudruzy. První otázkou, kterou je třeba se ve zprávě dotknout, je otázka vzniku opozičního bloku, fází jeho vývoje a nakonec jeho již započatého kolapsu. Toto téma je dle mého názoru nezbytné téma jako úvod do podstaty problematiky o tezích o opozičním bloku. Dokonce i na KSI v stranickém sjezdu dal Zinověv signál ke spojení všech opozičních hnutí a jejich sjednocení do jedné síly. Soudruzi delegáti konference si tento Zinověvův projev musí pamatovat. Nelze pochybovat o tom, že taková výzva nemohla nenaleznout odezvu v řadách trockistů, kteří se od počátku drželi myšlenky, že skupiny by měly být víceméně svobodné a měly by se víceméně spojovat, aby bojovat proti této základní stranické linii, která Trockého už dlouho neuspokojuje.
Jednalo se tak říkajíc o přípravné práce na vytvoření bloku. 1. První etapa, první vážný krok k vytvoření bloku učinila opozice během dubnového pléna UV 78, to se týká pléna UV Všesvazové komunistické strany bolševiků, které se konalo 6. dubna, minus 9 1926, 235, v souvislosti s Rikovovými tezemi o ekonomické situaci. V té době neexistovala úplná shoda mezi novou opozicí a trockisty, ale už nebylo pochyb o tom, že blok je v zásadě připraven. Soudruzi, kteří si přečtou přepis dubnového pléna, pochopí, že je to naprostá pravda. V podstatě se obě skupiny už dohodly, ale byly tam výhrady, kvůli kterým museli předložit nikoli pozměňovací návrhy společné pro celou opozici k Rikovovým tezím, ale dvě paralelní série pozměňovacích návrhů. Jedna série pozměňovacích návrhů přišla od nové opozice, vedená Kameněvem, a další série pozměňovacích návrhů přišla od skupiny trockistů. Ale že trefili hlavně jeden bod a že už tehdy plénum říkalo, že obnovují srpnový blok v nové podobě, to je nepochybný fakt. Jaké tedy byly tyto výhrady? Toto řekl tehdy Trocký. Nedostatek soudruhových dodatků. Kamenev, domnívám se, že v nich je diferenciace vesnice jakoby do jisté míry nezávislá na industrializaci. Mezitím význam a sociální váhu rolnické diferenciace a její tempo určuje růst a tempo industrializace ve vztahu k vesnici jako celku. Upozornění je důležité. V reakci na to Kameněv naopak činí výhradu vůči trockistům. Nemám příležitost, říká, připojit se k té jejich části, té je části Trockého pozměňovacích návrhů k Rikovovu návrhu rezoluce, která hodnotí minulou hospodářskou politiku strany, kterou jsem hájil na 100%. Nové opozici se nelíbilo, že Trocký kritizoval hospodářskou politiku, kterou Kameněv vedl v předchozím období. A Trockému se zase nelíbilo, že otázky diferenciace rolnictva odděluje nová opozice od otázky industrializace. 2. Druhá etapa. Druhou etapou je červencové plénum UV 79, tím je míněno společné plénum UV a ústřední kontrolní komise Všesvazové komunistické strany bolševiků, které se konalo ve dnech 14-23 července 1926. 236. Na tomto plénu jsme již formálně dali dohromady blok bez výhrad. Trockého výhrady byly staženy a archivovány, stejně jako byly staženy a archivovány výhrady Kameněva. Nyní mají společné prohlášení, které je vám všem, soudruzi, dobře známé jako protistranický dokument. To jsou charakteristické rysy druhé etapy vývoje opozičního bloku. V tomto období se sešel a formoval blok nejen na základě vzájemného odmítání dodatků, ale i na základě vzájemné amnestie. Z tohoto období máme zajímavé prohlášení Zinověva v tom smyslu, že opozice, její hlavní jádro v roce 1923, tedy trockisté, měli pravdu v otázce degenerace strany, tedy v hlavní otázce praktického postavení trockismu, vyplývající z jejich zásadních pozic. Na druhou stranu máme neméně zajímavé prohlášení Trockého, že jeho lekce z října, namířené konkrétně proti Kameněvovi a Zinověvovi, jakožto pravému křídlu strany, nyní opakujícímu říjnové chyby, je chybou, že počátek správné deviace ve straně a degenerace by se neměly připisovat Kameněvovi a Zinověvovi, ale řekněme Stalinovi. Zde je to, co Zinověv řekl v červenci tohoto roku. Říkáme, že nyní již nemůže být pochyb o tom, že hlavní jádro opozice z roku 1923, jak se ukázalo ve vývoji vedoucí linie frakce, TJ, většina ústředního výboru, správně varovalo před nebezpečím o odklonu od proletářské linie a o hrozivém růstovém hardwareovém módu. Jinými slovy, Zinověvova nedávná prohlášení a rezoluce k SIJ, kongresu 80, týká se rezoluce o výsledcích diskuze a maloburžoazní deviace ve straně, přijaté k SIJ, konferencí RSP, B potvrzené k SIJ, sjezdem RVP, B a připojené k usnesením sjezdu, viz KSSSB, v usneseních a rozhodnutích sjezdů, konferencí a plénů v části 1941 s 545-545-237. Že Trocký revidoval leninismus, že trockismus byl maloburžoazní deviace, to vše byl omyl, nedorozumění, že nebezpečí není v trockismu, ale v UV. Toto je nejzásadovější amnestie trockismu. Na druhou stranu Trocký v červenci uvádí. Není pochyb o tom, že jsem v lekcích října spojil oportunistické politické posuny se jmény Zinověva a Kameněva. Jak ukazuje zkušenost ideologického boje v UV, byla to těžká chyba. Vysvětlení této chyby spočívá v tom, že jsem neměl možnost sledovat ideologický boj v sedmi a včas zjistit, že oportunistické posuny způsobila skupina v čele se soudruhem. Stalin proti ZV. Zinověv a Kameněv.
To znamená, že Trockej se otevřeně zřekl svých senzačních lekcí z října, čímž udělil amnestii Zinověvovi a Kameněvovi výměnou za amnestii, kterou obdržel od Kameněva a Zinověva. Přímá a otevřená bezzásadová dohoda. Tedy odmítnutí dubnových výhrad a vzájemné amnestie na úkor principů strany, to jsou prvky, které určovaly úplné vytvoření bloku jako bloku proti straně. 3. Třetí fáze, třetí etapou ve vývoji bloku byly otevřené protesty opozice proti straně koncem září a začátkem října tohoto roku v Moskvě a Leningradu, to je období, kdy tam vůdci bloku odpočívali vr, jih a nabral na síle, vrátil se do středu a přešel k přímému útoku na družinu. Než přešli od ilegálních forem boje proti straně k otevřeným formám boje, oni tady v politběru, tehdy jsem nebyl v Moskvě, jak se ukázalo, řekli. Ukážeme vám, půjdeme na dělnické schůze a ať dělníci řeknou, kdo má pravdu. My vám to ukážeme. A začali cestovat z buněk do buněk. Ale jak víte, výsledky tohoto projevu byly pro opozici katastrofální. Víte, že selhali. Z tisku je známo, že jak v Leningradu, tak v Moskvě, jak v průmyslových oblastech Sovětského svazu, tak v neprůmyslových oblastech se opozičnímu bloku dostalo od stranických mas rozhodného odmítnutí. Kolik hlasů dostali, kolik se vyslovilo pro ústřední výbor, nebudu opakovat, to je známo z tisku. Jedno je jasné. Kalkulace opozičního bloku se nenaplnily. Od této chvíle se opozice začala obracet k míru ve straně. Porážka opozice zjevně nebyla marná. Bylo 4. října, kdy opozice předložila ústřednímu výboru mírové prohlášení a kdy jsme poprvé po nadávkách a útoku slyšeli z opozice slova připomínající slova členů strany. Je čas zastavit intra-stranické spory a nastolit společnou práci. Opozice, která utrpěla porážku, byla tedy nucena přistoupit k tomu, k čemu ji ústřední výbor opakovaně vyzýval, k otázce míru ve straně. Ústřední výbor, věrný směrnicím KSIF sjezdu o potřebě jednoty, samozřejmě ochotně souhlasil s návrhem opozice, i když věděl, že návrh opozice nebyl zcela upřímný. 4. Čtvrtá etapa. Čtvrtou etapou je období, kdy se rozvinulo známé prohlášení opozičních vůdců z 16. října tohoto roku. Obvykle se klasifikuje jako odevzdání. Nebudu dávat ostré kvalifikace, ale je jasné, že tento výrok nehovoří o vítězstvích opozičního bloku, ale o jeho porážce. Nebudu vyprávět příběh našich jednání, soudruzi. Jednání byla vedena pomocí stenografických záznamů a vy máte možnost se s tímto případem seznámit z přepisu. Rád bych se zaměřil pouze na jeden incident. Opoziční blok navrhl v prvním odstavci prohlášení říci, že zůstávají se svými názory a zůstávají nejen, ale zcela na svých starých pozicích. Přesvědčili jsme opoziční blok, aby na tom netrval. Proč? Ze dvou důvodů. Za prvé proto, že pokud opustili frakcionalismus, zároveň opustili teorii a praxi svobody frakcí, distancovali se od osovského dělnické opozice, skupiny Maslov Urbans, pak to znamená, že opozice tím opustila nejen z frakčních metod boje, ale i z některých politických pozic. Dá se potom to říci, že opoziční blok zůstává zcela se svými mylnými názory, se svými ideologickými postoji? Samozřejmě, že ne. Za druhé jsme opozici řekli, že se jí nevyplácí křičet, že oni, opozičníci, zůstali a dokonce zcela na svých starých pozicích, protože dělníci by právem řekli. Pak opozičníci chtějí v budoucnu bojovat, to znamená, že jim to nestačí. Trefili je, takže je musíme dál mlátit. Smích, výkřiky. To je pravda. Přesto s námi nesouhlasili a přijali pouze návrh na vypuštění slova zcela, přičemž ponechali frázi, že zůstávají na svých starých pozicích. Ať si teď uklidí nepořádek, který si na svých hlavách vytvořili. Hlasy. To je pravda. 5. Lenin a otázka bloku ve straně Zinověv nedávno řekl, že ústřední výbor nemá důvod nadávat jejich bloku, protože Iljič údajně schválil bloky ve straně obecně. Musím říci, soudruzi, že Zinověvův výrok nemá nic společného s Leninovým postojem. Lenin nikdy neschvaloval žádné bloky ve straně. Lenin stál pouze za principiální a revoluční bloky proti menševikům, likvidátorům a odzovistům. Lenin vždy bojoval proti bezzásadovým a protistranickým blokům ve straně. Kdo by nevěděl, že Lenin 3 roky bojoval proti trockého srpnovému bloku až do úplného vítězství nad ním jako proti protistranickému a bezzásadovému bloku. Iljič nikdy nestál za žádné bloky. Iljič odstranil ve straně pouze ty bloky, které jsou za prvé zásadní a za druhé, které sledují cíl posílit stranu proti likvidátorům, proti menševikům, proti kolísajícím živlům. Historie naší strany zná zkušenost takového bloku leninistů a plechanovců, stalo se tak v letech 1910-1912 proti bloku likvidátorů, kdy proti straně vznikl srpnový blok, do kterého patřili Potresov a další likvidátoři, Alekšinský a další odzovci. A v jejím čele stál Trockej.
byl jeden blok, protistranický blok, srpnový blok, bezzásadový, dobrodružný a byl tu další blok, blok leninistů s Plechanovci, tedy revolučními menševiky, v té době byl Plechanov revolučním menševikem. Toto jsou bloky, které Lenin uznával a my všichni takové bloky uznáváme. Pokud blok uvnitř strany zvyšuje bojeschopnost strany a vede ji vpřed, pak jsme pro takový blok. No a co váš blok, milí opozičníci, zvyšuje to právě tento blok bojovou efektivitu naší strany, je to právě tento blok zásadní? Jaké principy vás spojují, řekněme, s Medveděvovou skupinou? Jaké principy vás spojují, řekněme, se skupinou Souvarine ve Francii nebo Maslov v Německu? Jaké principy spojují vás, novou opozici, která donedávna považovala trockismus za druh menševismu, s trockisty, kteří donedávna považovali vůdce nové opozice za oportunisty? A pak je váš blok namířen proti straně a ve prospěch strany a ne proti straně? Zvýšil bojovou efektivitu a revolučního ducha naší strany byť jen o malý kousek? Vždyť už celý svět ví, že jste se za těch 8 nebo 6 měsíců existence vašeho bloku snažil strhnout stranu zpět k revoluční frázi, k bezzásadovosti, snažil jste se stranu rozložit a přivést ji k paralýze, k rozchodu. Ne, soudruzi, opoziční blok nemá nic společného s blokem, který Lenin a Plechanovovi stoupenci uzavřeli v roce 1910 proti srpnovému bloku oportunistů. Naopak, současný opoziční blok v zásadě připomíná trockého srpnový blok jak svou bezzásadovostí, tak svým oportunistickým základem. Organizací takového bloku se tak opozičníci vzdálili hlavní linii, kterou se Lenin snažil prosazovat. Lenin nám vždy říkal, že nejsprávnější politikou je zásadová politika. Opozice, která se shromáždila do jedné skupiny, se naopak rozhodla, že nejsprávnější politikou je politika bez zásad. Opoziční blok proto nemůže existovat dlouho, musí se nevyhnutelně rozpadat a rozpadat. To jsou fáze vývoje opozičního bloku. 6. Proces rozkladu opozičního bloku. Čím se nyní vyznačuje stav opozičního bloku? Dal by se charakterizovat jako stav postupného rozpadu bloku, jako stav postupného odpadávání z bloku jeho konstitučních prvků, jako stav rozkladu bloku. Jen tak lze charakterizovat současný stav opozičního bloku. Tak to má být, protože bezzásadový blok, oportunistický blok nemůže v řadách naší strany dlouho existovat. Již víme, že skupina Maslovů a Urbanů odpadá z opozičního bloku. Včera jsme slyšeli, že Medveděv a Šaljapnikov se zřekli svých hříchů a opouštějí blok. Je také známo, že uvnitř bloku, tedy mezi novou opozicí a starou opozicí, panuje také neshoda, která bude mít dopad na tuto konferenci. Ukazuje se, že vytvořili blok a vytvořili jej s velkou pompou, ale výsledek byl opačný, než od bloku očekávali. Samozřejmě z hlediska aritmetiky měli dostat plus, protože sčítání sil dává plus, ale opozičníci nepočítali s tím, že kromě aritmetiky existuje i algebra, že v algebře ne každé sčítání sil dává plus, smích, protože věc nezávisí jen na sčítání sil, ale také na tom, jaká znaménka se objevují před pojmy. Dlouhotrvající potlesk. Stalo se, že oni, silní v aritmetice, se ukázali jako slabí v algebře a když se četli svou sílu, nejenže nezvýšili svou armádu, ale naopak ji snížili na minimum. Přivedl to ke kolapsu. Jaká byla síla skupiny Zinověv? Protože vedla rozhodný boj proti základům trockismu. Jakmile však skupina Zinověva opustila svůj boj proti trockismu, tak říkajíc se oslabila, připravila se o sílu. Jaká byla síla trockého skupiny? Skutečnost, že vedla rozhodný boj proti chybám Zinověva a Kameněva v říjnu 1917 a proti jejich recidivám v současnosti. Jakmile však tato skupina odmítla bojovat proti deviaci Zinověva a Kameněva, oslabila se a připravila se o sílu. Výsledkem byla kombinace kastrovaných sil. Smích, dlouhý potlesk. Je jasné, že z toho nemohlo vzejít nic jiného než rozpaky. Je jasné, že ti nejčestnější ze Zinověvovy skupiny museli poté Zinověva opustit, stejně jako nejlepší lidé mezi trockisty museli opustit Trockého. 7. S čím opoziční blok počítá? Jaké jsou vyhlídky opozice? V co doufají? Myslím, že počítají se zhoršením situace v zemi a straně. Nyní omezují svou práci ve frakcích, protože časy jsou pro ně těžké. Pokud se však vzdají svých zásadových názorů, rozhodnou-li se zůstat na svých starých pozicích, pak z toho plyne, že počkají na čas, počkají na lepší časy, kdy budou moci s nahromaděnými silami znovu oponovat straně. O tom nemůže být pochyb. Nedávno jeden z opozičních odpůrců, který přešel na stranu strany, dělník Andrejev, oznámil zajímavou věc o plánech opozice, kterou je podle mého názoru třeba na konferenci zaznamenat. To nám o tom řekl soudruh. Jaroslavsky ve své zprávě na říjnovém plénu ústředního výboru a ústřední kontrolní komise.
Andrejev, který v opozici působil poměrně dlouho, nakonec dospěl k závěru, že už s nimi nemůže spolupracovat. Vedlo ho k tomu především to, že od opozice slyšel dvě věci. Za prvé, že opozice narazila na reakční nálady dělnické třídy a za druhé, že ekonomická situace není tak špatná, jak si mysleli. Myslím, že Andrejev, bývalý opozičník a nyní člen strany, vyjádřil, co je v duši opozice a co by se neodvážila říci otevřeně. Zjevně cítí, že ekonomická situace je nyní lepší, než očekávali, ale nálada pracovníků není tak špatná, jak by si přáli. Proto politika dočasného omezování práce. Je jasné, že pokud se pak ekonomická situace poněkud zhorší, o čemž jsou opozičníci přesvědčeni, a v souvislosti s tím se zhorší nálada dělníků, o čemž jsou přesvědčeni i oni, pak v rozšiřování své práce nepoleví. V rozšiřování svých ideologických pozic, ze kterých odmítli a šli do otevřeného boje se stranou. To jsou, soudruzi, vyhlídky pro opoziční blok, který se rozpadá, ale ještě se nerozpadl a snad ani brzy nerozpadne bez rozhodného a nelítostného boje strany. Ale protože se připravují na boj a čekají na lepší časy, aby znovu zahájili otevřený boj s partou, pak by strana neměla zívat. Z toho plynou úkoly strany. Vést rozhodný ideologický boj proti mylným názorům opozice, na jehož základě zůstává odhalit oportunistickou podstatu těchto ideí, ať už se za jakými revolučními frázemi skrývají, a zajistit, aby opozice byla nucena vzdát se svých chyb ve strachu z konečné porážky. I hlavní chyba opozičního bloku, obracím se, soudruzi, k druhé otázce, k otázce hlavního omylu opozičního bloku v hlavní otázce povahy a perspektiv naší revoluce. Hlavní otázkou rozdělující stranu s opozičním blokem je otázka, zda je u nás možné vítězství socialismu, respektive jaká je povaha a perspektivy naší revoluce. Tato otázka není nová, byla mimochodem více či méně podrobně diskutována na dubnové konferenci v roce 1925 na konferenci XIV. Nyní, v nové situaci, opět vyplula na povrch a my se budeme muset touto otázkou podrobně zabývat, a protože na nedávném společném zasedání pléna ústředního výboru a ústřední kontrolní komise Trocký a Kameněv vznesli obvinění, že jejich názory byly nesprávně vyjádřeny v tezích o opozičním bloku, jsem nucen ve své zprávě citovat řadu dokumentů a citátů potvrzujících hlavní ustanovení tezí o opozičním bloku. Předem se omlouvám, soudruzi, ale jsem nucen to udělat. Stojíme před třemi otázkami. Jedna, je u nás možné vítězství socialismu vzhledem k tomu, že naše země je zatím jedinou zemí diktatury proletariátu, že proletářská revoluce v jiných zemích ještě nevyhrála, že tempo světové revoluce zpomalil. Dva, je-li toto vítězství možné, pak lze takové vítězství nazvat úplným vítězstvím, konečným vítězstvím. 3. Nelze-li takové vítězství nazvat konečným, jaké podmínky jsou tedy nutné k tomu, aby se toto vítězství stalo konečným. To jsou tři otázky, které se spojují v obecnou otázku možnosti vítězství socialismu v jedné zemi, tedy u nás. 1. Předběžné poznámky, jak tuto otázku řešili marxisté dříve, řekněme ve 40 letech minulého století, v 50-60 letech obecně v době, kdy ještě neexistoval monopolní kapitalismus, kdy zákon o nerovnoměrném vývoji kapitalismu ještě nebyl objeven a mohl neodhalit, když v souvislosti s tím nebyla otázka vítězství socialismu v jednotlivých zemích ještě nastolena ve stejné rovině, v jaké byla nastolena následně? My všichni, marxisté, počínaje Marxem a Engelsem, jsme tehdy zastávali názor, že vítězství socialismu v jedné zemi je nemožné, že k vítězství socialismu je nutná současná revoluce v řadě zemí, alespoň z nejvyspělejších, civilizovaných zemí. A bylo to tehdy správně. Abych tyto názory charakterizoval, rád bych citoval jeden charakteristický citát z Engelsových náčrtů Principy komunismu, který tuto otázku klade v nejostřejší podobě. Tato skica později posloužila jako základ pro komunistický manifest. To se psal rok 1847. To je to, co říká Engels v této skice zveřejněné před několika lety. Může se tato revoluce, t.j. revoluce proletariátu, i st., odehrát jen v jedné zemi? Odpověď. Ne. Velký průmysl už tím, že vytvořil světový trh, natolik zredukoval všechny národy zeměkoule, zvláště civilizované národy, mezi sebou, že každý z nich závisí na tom, co se stane s tím druhým. Tehdy velkoprůmysl tak vyrovnal sociální rozvoj ve všech civilizovaných zemích, že se buržoazie a proletariát staly všude dvěma rozhodujícími společenskými třídami a boj mezi nimi je hlavním bojem naší doby. Proto komunistická revoluce nebude jen národní, ale bude probíhat současně ve všech civilizovaných zemích, tedy minimálně v Anglii, Americe, Francii a Německu.
V každé z těchto zemí se bude rozvíjet rychleji nebo pomaleji, podle toho, která z těchto zemí má rozvinutější průmysl, více nashromážděného bohatství a větší množství výrobních sil. Nejpomaleji a nejobtížněji se to tedy bude realizovat v Německu, nejrychleji a nejsnadněji v Anglii. Výrazně to ovlivní i zbytek světa a zcela změní a extrémně urychlí jejich dosavadní vývojový kurz. Je to celosvětová revoluce a proto bude mít celosvětovou arénu. F. Engels, Principy komunismu. Viz komunistický manifest Guise, 1923, str. 317. Moje kurzíva, i st. To se psalo ve 40 letech minulého století, kdy ještě neexistoval monopolní kapitalismus. Charakteristické je, že o Rusku není ani zmínka, Rusko zcela chybí. A to je celkem pochopitelné, protože Rusko se svým revolučním proletariátem, Rusko jako revoluční síla, tehdy neexistovalo a nemohlo existovat. Bylo to, co zde bylo řečeno, v této citaci, správné v podmínkách předmonopolního kapitalismu, bylo to správné v době, kdy o tom psal Engels? Ano, vpravo. Je tato situace správná nyní, v nových podmínkách monopolního kapitalismu a proletářské revoluce? Ne, to už není správné. Ve staré době, v době předmonopolního kapitalismu, v předimperialistické době, kdy ještě nebyla zeměkoule rozdělena mezi finanční skupiny, kdy nucené přerozdělování již rozděleného nebylo ještě otázkou života a smrt pro kapitalismus, kdy nerovnoměrnost ekonomického rozvoje nebyla a nemohla být tak akutní, jak se stala později, kdy rozpory kapitalismu ještě nebyly dovedeny do bodu rozvoje, když transformují vzkvétající kapitalismus v kapitalismus umírající a otevírají možnost vítězství socialismu v jednotlivých zemích, v této staré době byl Engelsův vzorec nepochybně správný. V novém období, období rozvoje imperialismu, kdy se nerovnoměrný vývoj kapitalistických zemí stal rozhodující silou imperialistického vývoje, kdy nevyhnutelné konflikty a války mezi imperialisty oslabují frontu imperialismu a umožňují jeho průlom v jednotlivých zemí, kdy se Leninem objevený zákon o nerovnoměrném vývoji stal výchozím bodem teorie o vítězství socialismu v jednotlivých zemích, v těchto podmínkách se starý Engelsův vzorec stává nesprávným, v těchto podmínkách musí nevyhnutelně nahradit jinou formuly, hovořící o možnosti vítězství socialismu v jedné zemi. Velikost Lenina jako nástupce Marxe a Engelse spočívá právě v tom, že nikdy nebyl doslovným otrokem marxismu. Ve svém výzkumu se řídil pokyny Marxe, který opakovaně říkal, že marxismus není dogma, ale návod k jednání. Lenin to věděl a striktně rozlišující mezi literou a podstatou marxismu. Marxismus nikdy nepovažoval za dogma, ale snažil se marxismus jako hlavní metodu aplikovat v novém prostředí kapitalistického vývoje. To je právě velikost Lenina, že otevřeně a upřímně, bez váhání nastolil otázku potřeby nové formule o možnosti vítězství proletářské revoluce v jednotlivých zemích, aniž by se obával, že by oportunisté všech zemí lpět na starém vzorci a snažit se ho zakrýt jménem Marxovi a Engelsovi oportunistické věci. Na druhou stranu by bylo zvláštní požadovat od Marxe a Engelse, bez ohledu na to, jak brilantní myslitelé byli, aby přesně 50-60 let před rozvinutým monopolním kapitalismem předvídali všechny možnosti třídního boje proletariátu, které se objevily během období monopolu imperialistického kapitalismu. A není to poprvé, co Lenin na základě Marxovy metody pokračuje v díle Marxe a Engelse, aniž byl pil na liteře marxismu. Mám na mysli jiný podobný případ, totiž případ s otázkou diktatury proletariátu. Je známo, že v této otázce Marx vyjádřil myšlenku, že diktatura proletariátu jako demolice starého státního aparátu a vytvoření nového aparátu, nového proletářského státu, je nezbytným stupněm vývoje směrem k socialismu v zemích kontinentu, s výjimkou Anglie a Ameriky, kde jsou podle Marxe militarismus a byrokracie málo rozvinuté nebo nejsou rozvinuté vůbec a kde je tedy možná jiná cesta, mírová cesta přechodu k socialismu. V 70 letech to byla naprostá pravda. Ryazanov. A pak to nebylo správné, myslím, že v 70 letech, kdy militarismus v Anglii a Americe nebyl tak rozvinutý, jak se později vyvíjel, byl tento postoj naprosto správný. O správnosti tohoto postoje jste se mohli přesvědčit ze známé kapitoly brožury od soudruha. Lenin o naturální dani 81, vy. Lenin. O potravinové dani, kapitola o moderní ekonomice Ruska, viz práce, 3, vit. SV. Ksksvi. Str. 321-330. 251. Kde Lenin nepovažuje za nemožné, aby rozvoj socialismu v Anglii v 70 letech byl dohodou mezi proletariátem a buržoazií v zemi, kde je proletariát většinou, kde je buržoazie zvyklá dělat kompromisy, kde militarismus byl slabý, byrokracie slabá.
ale tento postoj, i když správný v 70 letech minulého století, se stal nesprávným po 19. století v období imperialismu, kdy se Anglie stala neméně byrokratickou a neméně, neli více, militaristickou než kterákoliv jiná země na kontinentu. V tomto ohledu soudruhu Lenin ve své brožuře Stát a revoluce říká, že Marxovo omezení ohledně kontinentu nyní mizí 82 výzvy. Lenin. Works et. 3. SV. XXIS. 395. 251. Protože nastaly nové podmínky, které činí výjimku povolenou pro Anglii zbytečnou. V tom je právě velikost Lenina, že se nepoddal do puntíku marxismu, dokázal uchopit podstatu marxismu a na jejím základě dále rozvíjet učení Marxe a Engelse. Tak se to, soudruzi, stalo s otázkou vítězství socialistické revoluce v jednotlivých zemích v předimperialistickém období, v období předmonopolního kapitalismu. 2. Leninismus nebo trockismus? Lenin byl z marxistů první, kdo podrobil imperialismus jako novou, závěrečnou fázi kapitalismu skutečně marxistické analýze, položil otázku možnosti vítězství socialismu v jednotlivých kapitalistických zemích novým způsobem a vyřešil ji pozitivně, smysl. Mám na mysli Leninovu brožuru Imperialismus jako nejvyšší stupeň kapitalismu. Mám na mysli Leninův článek o heslu Spojených států evropských, publikovaný v roce 1915. Mám na mysli debatu Trockého s Leninem o heslu Spojených států evropských či celého světa, kdy Lenin poprvé předložil tezi o možnosti vítězství socialismu v jedné zemi. Zde je to, co napsal Lenin v tomto článku. Jako samostatný slogan by byl slogan Spojené státy světa stěží správný, za prvé proto, že splývá se socialismem. Za druhé proto, že by to mohlo vést k mylné interpretaci o nemožnosti vítězství socialismu v jedné zemi a o vztahu takové země k ostatním. Nerovnoměrný ekonomický a politický vývoj je absolutním zákonem kapitalismu. Z toho vyplývá, že vítězství socialismu je zpočátku možné v několika nebo dokonce v jedné jednotlivé kapitalistické zemi. Vítězný proletariát této země, který by vyvlastnil kapitalisty a zorganizoval socialistickou výrobu, by se postavil proti zbytku kapitalistického světa, přitáhl by k sobě utlačované třídy jiných zemí, vyvolal by v nich povstání proti kapitalistům a promluvil, kdyby nutné, a to i s vojenskou silou proti vykořisťovatelským třídám a jejich státům, neboť svobodné sjednocení národů v socialismu je nemožné bez víceméně dlouhého, vytrvalého boje socialistických republik se zaostalými státy, viz SV. Svěji. S. 232-233. Toto napsal Lenin v roce 1915. Co je to za zákon nerovnoměrného vývoje kapitalismu, jehož působení v podmínkách imperialismu vede k možnosti vítězství socialismu v jedné zemi? Když mluvil o tomto zákonu, Lenin vycházel ze skutečnosti, že starý, předmonopolní kapitalismus se již vyvinul v imperialismus. Že světová ekonomika se rozvíjí v podmínkách zběsilého boje mezi hlavními imperialistickými skupinami o území, trhy, suroviny a tak dále. Že rozdělení světa do sfér vlivu imperialistických skupin již bylo dokončeno. Že rozvoj kapitalistických zemí nepostupuje rovnoměrně, ne tak, že by jedna následovala druhou nebo paralelně s druhou, ale křečovitě tím, že odsouváme stranou některé země, které předtím šly vpřed a přivádějí do popředí země nové. Že takový řád rozvoje kapitalistických zemí nevyhnutelně vyvolává konflikty a války mezi kapitalistickými mocnostmi o nové rozdělení již tak rozděleného světa. Že tyto konflikty a války vedou k oslabení imperialismu. Že světová fronta imperialismu se proto stává snadno zranitelnou vůči svému průlomu v určitých zemích. Že s ohledem na to je možné vítězství socialismu v jednotlivých zemích. Je známo, že ještě nedávno byla Anglie napřed před všemi ostatními imperialistickými státy. Je také známo, že Německo následně začalo Anglii předbíhat a požadovalo pro sebe místo na slunci na úkor jiných států a především na úkor Anglie. Je známo, že imperialistická válka 1914-1918 vznikla právě v souvislosti s touto okolností. Nyní, po imperialistické válce, Amerika ujela daleko vpřed a nechala za sebou Anglii i další evropské mocnosti. Sotva lze pochybovat o tom, že tato okolnost je plná nových velkých konfliktů a válek. Skutečnost, že imperialistická fronta byla přerušena v souvislosti s imperialistickou válkou v Rusku, tato okolnost naznačuje, že v moderních podmínkách rozvoje kapitalismu bude řetěz imperialistické fronty přetržen nenutně v zemi, kde je průmysl nejrozvinutější, ale tam, kde je tento řetězec slabší, tam, kde má proletariát vážného spojence, například rolnictvo, proti imperialistické moci, jako tomu bylo v Rusku.
Je docela možné, že v budoucnu řetěz imperialistické fronty prorazí v některé z takových zemí, jako je například Indie, kde má proletariát vážného spojence v osobě mocného revolučně osvobozeneckého hnutí. Když mluvil o možnosti vítězství socialismu v jedné zemi, Lenin, jak známo, polemizoval především s Trockým a také se sociální demokracií. Jak Trocký reagoval na Leninův článek a Leninovu tezi o možnosti vítězství socialismu v jedné zemi? Toto napsal Trocký v roce 1915 v reakci na Leninův článek. Jediná poněkud konkrétní historická úvaha, říká Trocký, proti heslu Spojených států byla formulována ve švýcarském sociálním demokratu, tehdejším ústředním orgánu bolševiku, kde byl publikován výše zmíněný Leninův článek. I ST. V následující větě. Nerovnoměrnost ekonomického a politického vývoje je absolutním zákonem kapitalismu. Odtud socialdemokrat vyvodil závěr, že vítězství socialismu v jedné zemi je možné a že tedy není třeba podmiňovat diktaturu proletariátu v každém jednotlivém státě vytvořením Spojených států evropských. To, že kapitalistický vývoj různých zemí je nerovnoměrný, je zcela nesporná úvaha. Ale tato nerovnost sama o sobě je velmi nerovnoměrná. Kapitalistická úroveň Anglie, Rakouska, Německa nebo Francie není stejná. Ale ve srovnání s Afrikou a Asií představují všechny tyto země kapitalistickou Evropu zralou na sociální revoluci. Že by žádná země neměla ve svém boji čekat na ostatní, je základní myšlenka, kterou je užitečné a nutné zopakovat, aby myšlenka paralelní mezinárodní akce nebyla nahrazena myšlenkou mezinárodní nečinnosti typu čekejte a dívejte se. Bez čekání na ostatní začínáme a pokračujeme v boji na národní půdě s plnou důvěrou, že naše iniciativa dá impuls boji v jiných zemích. A kdyby se tak nestalo, pak je beznadějné si myslet, jak dosvědčují historické zkušenosti i teoretické úvahy, že například revoluční Rusko mohlo vzdorovat konzervativní Evropě nebo socialistické Německo mohlo zůstat izolováno v kapitalistickém svět, viz T.I. Trockého prací, část 1, s 89-90. Kurzíva moje. I SV. Toto napsal Trocký v roce 1915 v pařížských novinách na své slovo 83, naše slovo jsou menševicko-trockistické noviny. Publikoval v Paříži od ledna 1915 do září 1916, 255. A tento článek byl následně přetištěn v Rusku ve sbírce Trockého článků s názvem Program míru, která byla poprvé publikována v srpnu 1917. Vidíte, že v těchto dvou citacích Lenina a Trockého jsou ve vzájemném kontrastu dvě zcela odlišné teze. Zatímco Lenin věří, že vítězství socialismu v jedné zemi je možné, že proletariát, který se chopil moci, si ji nejen může udržet, ale může jít ještě dále vyvlastněním kapitalistů a organizováním socialistického hospodářství, aby poskytl účinnou podporu proletáři kapitalistických zemí, Trockej se naopak domnívá, že pokud vítězná revoluce v jedné zemi nespůsobí ve velmi blízké budoucnosti vítězství revoluce v jiných zemích, pak proletariát vítězné země ani nebude schopen udržet si moc, nemluvě o tom, že nebude schopen organizovat socialistickou ekonomiku, protože, říká Trocký, je beznadějné si myslet, že revoluční moc v Rusku dokáže odolat tváři konzervativní Evropy. Jsou to dva zcela odlišné úhly pohledu, dva zcela odlišné postoje. Pro Lenina představuje proletariát, který převzal moc, nejaktivnější a nejaktivnější sílu, organizující socialistickou ekonomiku a jdoucí dále na podporu proletářů jiných zemí. Pro Trockého se naopak proletariát po převzetí moci promění v polopasivní sílu, která požaduje okamžitou pomoc v podobě okamžitého vítězství socialismu v jiných zemích a cítí se jako v bivaku, ve strachu z okamžité ztráty napájení. Pokud se nehodí okamžité vítězství revoluce v jiných zemích, co potom? Pak dejte výpověď v práci. Hlas z místa. A do křoví, ano a do křoví. To je naprosto správné. Smích. Dá se říci, že tento rozpor mezi Leninem a Trockým představuje oblast minulosti a že později by tento rozpor v průběhu práce mohl dosáhnout minima nebo dokonce zcela vymazat. Ano, mohl by dosáhnout minima a dokonce být vymazán. Ale bohužel se nestalo ani jedno, ani druhé. Naopak, tento rozpor zůstal v plné síle až do smrti soudruha. Lenin. Přetrvává i nyní, jak můžete sami vidět. Naopak tvrdím, že tento rozpor mezi Leninem a Trockým a polemikou na tomto základě neustále pokračoval a odpovídající články Lenina a Trockého se objevovaly jeden po druhém a skrytá polemika pokračovala, i když bez jmenování osob. Zde jsou některá fakta o tom. V roce 1921, kdy jsme zavedli NEP, Lenin znovu nastolil otázku možnosti vítězství socialismu v konkrétnější podobě o možnosti vybudovat na základě NEP socialistický základ našeho hospodářství.
Pamatujete si, že v roce 1921, kdy byl zaveden NEP, jedna část naší strany, zejména dělnická opozice, obvinila Lenina, že zavedením NEP se odvrací od cesty socialismu. Zřejmě v reakci na to Lenin několikrát ve svých projevech a článcích uvedl, že zavedením NEP neznamenáme sestup z naší cesty, ale jeho pokračování v nových podmínkách s cílem vybudovat socialistický základ naší ekonomiky. Spolu s rolnictvem, pod vedením dělnické třídy, viz naturální daň a další články Lenina na téma NEP. Jakoby v reakci na to vydal Trockej v lednu 1922 předmluvu ke své knize 1905, kde uvádí, že vybudování socialismu u nás spolu s rolnictvem je nemožná věc, protože život naší země bude postupovat po linii nepřátelských střetů mezi dělnickou třídou a rolnictvem, dokud proletariát nezvítězí na západě. Toto říká Trockej v této předmluvě. Proletariát se po převzetí moci dostane do nepřátelských konfliktů, moje kurziva i SV. Nejen se všemi skupinami buržoazie, které ho podporovali v raných fázích jeho revolučního boje, ale také se širokými masami rolnictva, s jehož pomocí se to dostalo k úřadům, že rozpory v postavení dělnické vlády v zaostalé zemi s drtivou většinou rolnické populace mohou najít řešení pouze v mezinárodním měřítku, v aréně světová revoluce proletariátu, Trockej, předmluva ke knize 1905, napsané v roce 1922. A zde, jak vidíte, stojí proti sobě dvě různé teze. Zatímco Lenin připouští možnost vybudovat socialistický základ našeho hospodářství společně s rolnictvem a pod vedením dělnické třídy, Trockej naopak ukazuje, že vedení rolnictva proletariátem a společné budování socialistického základu jsou nemožné věci, protože politický život země bude probíhat v nepřátelských střetech mezi dělnickou mocí a většinou rolnictva a tyto střety lze vyřešit pouze v aréně světové revoluce. Dále. Máme Leninův projev na plénu Moskevského sovětu rok po tomto, v roce 1922, kde se znovu vrací k otázce budování socialismu u nás. On říká, socialismus už není otázkou vzdálené budoucnosti, nějakého abstraktního obrazu nebo nějaké ikony. Co se týče ikon, stále máme starý, velmi špatný názor. Přinesli jsme socialismus do každodenního života a musíme na to přijít. To je úkol naší doby, to je úkol naší doby. Dovolte mi zakončit vyjádřením důvěry, že bez ohledu na to, jak obtížný je tento úkol, bez ohledu na to, jak nový je ve srovnání s naším předchozím úkolem a bez ohledu na to, kolik obtíží nám způsobuje, jsme všichni spolu, ne zítra, ale v pár lety jsme všichni spolu tento problém vyřešíme za každou cenu, aby z NEP Ruska bylo socialistické Rusko, viz svazek KSSVI, str. 366. Jakoby v reakci na to, nebo snad pro objasnění toho, co Trockej řekl ve svém výše uvedeném citátu, Trockej v roce 1922 publikoval doslov ke své brožuře Program míru, kde říká, několikrát opakované tvrzení v mírovém programu, že proletářskou revoluci nelze vítězně dokončit v národním rámci, se možná některým čtenářům bude zdát vyvrácené téměř pětiletou zkušeností naší Sovětské republiky. Ale takový závěr by byl neopodstatněný. Skutečnost, že se dělnický stát postavil proti celému světu v jedné a navíc zaostalé zemi, svědčí o kolosální síle proletariátu, který v jiných, vyspělejších, civilizovanějších zemích bude schopen dělat opravdové zázraky. Ale když jsme se bránili v politickém a vojenském smyslu, jako státy jsme nedospěli k vytvoření socialistické společnosti a ani se nepřiblížili. Dokud bude buržoazie u moci ve zbytku Evropy státy, jsme nuceni v boji proti ekonomické izolaci hledat dohodu s kapitalistickým světem. Zároveň můžeme s jistotou říci, že tyto dohody nám v nejlepším případě mohou pomoci zahojit určité ekonomické rány, udělat ten či onen krok vpřed, ale že skutečný vzestup socialistického hospodářství v Rusku bude možný až po vítězství, zdůraznění přidáno. I SV. Proletariátu v nejdůležitějších zemích Evropy, vizii, díl Trockého díla, část 1, str. 92-93. A zde, jak vidíte, stojí proti sobě dvě protichůdné teze Lenina a Trockého. Zatímco Lenin věří, že socialismus jsme již vnesli do každodenního života a že navzdory obtížím máme každou příležitost proměnit NEP Rusko v socialistické Rusko, Trockej je naopak přesvědčen, že dnešní Rusko nejenže nemůžeme proměnit v socialistické Rusko, ale nemůžeme dosáhnout ani skutečného vzestupu socialistického hospodářství, dokud nezvítězí proletariát v jiných zemích. Konečně tu máme poznámky soudruha. Lenina ve formě článků o spolupráci a o naší revoluci proti Suchanovovi, které před svou smrtí podal Lenin a zanechal nám je ve formě svého politického závěti. Tyto poznámky jsou pozoruhodné v tom smyslu, že v nich Lenin znovu nastoluje otázku možnosti vítězství socialismu u nás a podává formulace, které nedávají prostor pro jakékoliv pochybnosti.
Toto říká ve svých poznámkách o naší revoluci. Jejich hrdinové dva, Internacionály i ST. Argument, který se naučili nazpaměť během vývoje západoevropské sociální demokracie, je nekonečně stereotypní, a to, že jsme nedozráli k socialismu, že nemáme, jak říkají různí vědečtí pánové mezi nimi, objektivní ekonomické předpoklady pro socialismus. A nikoho nenapadne položit si otázku. Nemohl by se lid, který se dostal do revoluční situace, jako byla ta, která nastala v první imperialistické válce, nemohl pod vlivem bezvýchodnosti své situace vrhnout do takové? Boj, že se mu otevřela alespoň nějaká šance vydobít si pro sebe neobvyklé podmínky pro další růst civilizace. Jestliže je k vytvoření socialismu nutná určitá úroveň kultury, ačkoliv nikdo nemůže říci, co je tato určitá úroveň kultury, proč bychom nemohli začít nejprve tím, že revolučními prostředky dobijeme předpoklady pro tuto určitou úroveň a pak se na základě dělnické a rolnické moci a sovětského systému přesunout dohnat jiné národy. K vytvoření socialismu říkáte, je nutná civilizace. Velmi dobře. Proč bychom nemohli nejprve vytvořit takové předpoklady pro civilizaci v naší zemi, jako je vyhnání velkostatkářů a vyhnání ruských kapitalistů, a pak začít hnutí k socialismu? V jakých knihách jste četli, že takové úpravy obvyklého historického řádu jsou nepřijatelné nebo nemožné? Viz Lenin, SV. Ksksvi, S. 399-401. A zde je to, co říká Lenin ve svých článcích o spolupráci. Ve skutečnosti moc státu nad všemi velkými výrobními prostředky, moc státu v rukou proletariátu, spojení tohoto proletariátu s mnoha miliony malých a drobných rolníků, zajišťující vedení tohoto proletariátu ve vztahu k rolnictvu a tak dále. Není to vše, co je potřeba k tomu, aby ze spolupráce, ze samotné kooperace, kterou jsme dříve považovali za komerční a kterou máme z určitého úhlu pohledu právo nakládat nyní podle stejně tak neb, není to vše, co je nutné k vybudování úplné socialistické společnosti? To ještě není stavba socialistické společnosti, ale to je vše potřebné a dostatečné pro tuto stavbu, viz Lenin, SV. Ksksvi, Str. 392. Kurzíva je celá moje. I, SV. Máme tedy dvě linie v hlavní otázce o možnosti vítězného vybudování socialismu u nás, o možnosti vítězství socialistických prvků naší ekonomiky nad kapitalistickými živly, pro soudruzi, možnost vítězství socialismu v naší zemi neznamená nic jiného než možnost vítězství socialistických prvků naší ekonomiky nad kapitalistickými prvky, linií Lenina a leninismu za prvé a linií Trockého a trockismu za druhé. Leninismus tuto otázku řeší pozitivně. Trockismus naopak popírá možnost vítězství socialismu v naší zemi na základě vnitřních sil naší revoluce. Pokud je první linie linie naší strany, pak druhá linie je přiblížením se k názorům sociální demokracie. Proto se v návrhu tezí o opozičním bloku říká, že trockismus je v naší straně sociálně demokratická deviace. Z toho plyne nepochybná skutečnost, že naše revoluce je revolucí socialistickou, že představuje nejen signál, impuls a výchozí bod světové revoluce, ale také základ nutný a postačující pro vybudování úplné socialistické revoluce, společnosti v naší zemi. Takže můžeme a musíme porazit kapitalistické prvky naší ekonomiky, můžeme a musíme vybudovat socialistickou společnost v naší zemi. Dá se ale toto vítězství nazvat úplným, konečným? Ne, nemůžete to pojmenovat. Můžeme porazit naše kapitalisty, vybudovat socialismus a jsme schopni ho vybudovat, ale to neznamená, že jsme tím schopni zaručit zemi diktatury proletariátu před nebezpečím zvenčí, před nebezpečím intervence a obnovy, s tím spojené obnovení starých pořádků. Nežijeme na ostrově. Žijeme v kapitalistickém prostředí. Skutečnost, že budujeme socialismus a tím revolucionizujeme dělníky kapitalistických zemí, nemůže než vzbudit nenávist a nepřátelství ze strany celého kapitalistického světa. Myslet si, že kapitalistický svět může lhostejně pohlížet na naše úspěchy na ekonomické frontě, na úspěchy, které revolucionizují dělnickou třídu celého světa, znamená propadnout iluzi. Dokud tedy zůstaneme v kapitalistickém obklíčení, dokud proletariát nezvítězí alespoň v řadě zemí, nemůžeme považovat naše vítězství za konečné. Proto bez ohledu na to, jakých úspěchů v naší výstavbě dosáhneme, nemůžeme považovat zemi diktatury proletariátu za zaručenou před nebezpečím zvenčí. Abychom tedy úplně vyhráli, musíme zajistit, aby současné kapitalistické obklíčení bylo nahrazeno obklíčením socialistickým, musíme zajistit, aby proletariát vyhrál alespoň v několika dalších zemích, jedině tak lze naše vítězství považovat za konečné. Proto považujeme vítězství socialismu u nás nikoli za cíl sám o sobě, ne za něco soběstačného, ale za pomoc, za prostředek, za cestu k vítězství proletářské revoluce v jiných zemích. To o tom psal soudruh.
Lenin. Žijeme, říká Lenin, nejen ve státě, ale také v systému států a existence Sovětské republiky vedle imperialistických států je po dlouhou dobu nemyslitelná. Nakonec vyhraje buď jeden, nebo druhý. Než nastane tento konec, je nevyhnutelná řada nejstrašnějších střetů mezi Sovětskou republikou a buržoazními státy. To znamená, že vládnoucí třída, proletariát, pokud chce a bude vládnout, to musí dokázat svou vojenskou organizací, viz svazek XXIV, str. 122. Z toho vyplývá, že nebezpečí vojenské intervence existuje a ještě dlouho bude existovat. Další otázkou je, zda nyní kapitalisté mohou podniknout vážnou intervenci proti Sovětské republice. To je další otázka. Zde hodně záleží na chování dělníků kapitalistických zemí, na jejich sympatiích k zemi proletářské diktatury, na míře jejich oddanosti věci socialismu. To, že dělníci kapitalistických zemí nyní nemohou podpořit naši revoluci revolucí proti jejich kapitalistům, je prozatím skutečností. Ale že kapitalisté nejsou schopni vyburcovat své dělníky k válce proti naší republice, to je také fakt. A v dnešní době je nemožné bojovat se zemí diktatury proletariátu bez pracujících, aniž bychom kapitalismus vystavili smrtelnému riziku. Svědčí o tom nespočet dělnických delegací, které k nám přijíždějí na kontrolu naší práce při budování socialismu. Svědčí o tom obrovské sympatie, které dělnická třída celého světa chová k republice Sovětů. Na těchto sympatiích je nyní založeno mezinárodní postavení naší republiky. Bez toho bychom nyní měli řadu nových pokusů o zásah, přestávku ve stavebních pracích a žádné období oddechu. Ale pokud nyní kapitalistický svět není schopen vojensky zasáhnout proti naší zemi, neznamená to, že to nikdy nebude moci udělat. Každopádně kapitalisté nespí a přejímají veškerá opatření, aby oslabili mezinárodní postavení naší republiky a vytvořili předpoklady pro intervenci. Nelze tedy považovat za vyloučené jak pokusy o zásah, tak s tím související možnost obnovení starých pořádků u nás. Lenin má tedy pravdu, když říká, dokud naše Sovětská republika zůstane osamělým okrajem celého kapitalistického světa, přemýšlet o zmizení určitých nebezpečí by bylo naprosto směšné fantazii a utopismu. Samozřejmě, dokud přetrvávají takové radikální protiklady, nebezpečí přetrvávají a nelze před nimi uniknout, viz SV. XXV. Str. 29. To je důvod, proč Lenin říká, určitého vítězství lze dosáhnout pouze v celosvětovém měřítku a pouze společným úsilím pracujících všech zemí, viz svazek XXI. Str. 9. V čem tedy spočívá vítězství socialismu u nás? To znamená dobít diktaturu proletariátu a budovat socialismus a tak překonat kapitalistické prvky naší ekonomiky na základě vnitřních sil naší revoluce. Jaké je konečné vítězství socialismu u nás? To znamená vytvořit na základě vítězství socialistické revoluce úplnou záruku proti zásahům a pokusům o obnovu, alespoň v několika zemích. Jestliže možnost vítězství socialismu v jedné zemi znamená možnost řešení vnitřních rozporů, které jsou pro jednu zemi zcela překonatelné, myslíme samozřejmě naši zemi, pak možnost konečného vítězství socialismu znamená možnost řešení vnější rozpory mezi zemí socialismu a kapitalistickými zeměmi, rozpory, které jsou v několika zemích překonatelné pouze silami proletářské revoluce. Každý, kdo si plete tyto dva soubory protikladů, je buď beznadějný zmatený člověk, nebo nenapravitelný oportunista. To je hlavní linie naší party. 3. Usnesení KSIV konference CB. Poprvé se tato linie naší strany oficiálně vyjádřila ve známém usnesení KSIV konference k otázce mezinárodní situace, stabilizace kapitalismu a budování socialismu v jedné zemi. Myslím si, že toto usnesení je jedním z nejdůležitějších stranických dokumentů v historii naší strany nejen proto, že představuje největší demonstraci ve prospěch Leninovy linie v otázce budování socialismu u nás, ale také proto, že je na zároveň přímé odsouzení trockismu. Myslím, že by bylo užitečné upozornit na nejdůležitější body tohoto usnesení, které bylo kupodivu přijato na základě Zinovjevovy zprávy. V hale je pohyb. Toto usnesení říká o vítězství socialismu v jedné zemi. Obecně platí, že vítězství socialismu, nikoli ve smyslu konečného vítězství, je jistě možné v jedné zemi 84, viz VKPB, v usneseních a rozhodnutích sjezdů, konferencí a plénů v části 1941, str. 29, 266, kurzívou min, i SV. K otázce konečného vítězství socialismu usnesení říká, přítomnost dvou přímo protilehlých sociálních systémů vyvolává neustálou hrozbu kapitalistické blokády, jiných forem ekonomického tlaku, ozbrojené intervence a obnovy.
Jedinou zárukou konečného vítězství socialismu, tedy zárukou proti obnově, je tedy vítězná socialistická revoluce v řadě zemí 85, viz KSSSB, v usneseních a rozhodnutích sjezdů, konference a pléna UF, díl I, 1941, 29, 267. A zde je to, co je řečeno v usnesení o otázce budování úplné socialistické společnosti a trockismu. Z toho vůbec nevyplývá, že v tak zaostalé zemi, jako je Rusko, nelze vybudovat úplnou socialistickou společnost bez státní pomoci, trockij, ze zemí, které jsou technicky a ekonomicky vyspělejší. Nedílnou součástí trockistické teorie permanentní revoluce je tvrzení, že skutečný vzestup socialistického hospodářství v Rusku bude možný pouze po vítězství proletariátu v nejdůležitějších zemích Evropy. Trockij, 1922, to odsuzuje proletariát SSR v současné době k fatalistické pasivitě. Proti takovým teoriím soudruhu Lenin napsal: jejich argument, který se naučili nazpaměť během vývoje západoevropské sociální demokracie a který spočívá v tom, že jsme nedozráli k socialismu, že nemáme, jak říkají různí naučení pánové, mezi nimi je nekonečně vzorový, objektivní ekonomický předpoklad socialismu, poznámky k Suchanovovi. Usnesení KSI v konference RCB o úkolech Kominterny RCB v souvislosti s rozšířeným plénem ECCI. 86, viz KSSSB, v usneseních a rozhodnutích sjezdů, konferencí a plenů v díl I 1941, 29.30, 267. Myslím, že tyto hlavní body usnesení KSI v konference nepotřebují vysvětlování. Jasněji a rozhodněji se vyjádřit nelze. Zvláštní pozornost je věnována části usnesení, kde je rovnítko mezi trockismem a suchanovismem. Co je to suchanovismus? Ze známých Leninových článků proti Suchanovovi víme, že suchanovismus je typem sociální demokracie, menševismu. To je třeba zvláště zdůraznit, abychom pochopili, proč Zinověv, který tuto rezoluci obhajoval na KSI v konferenci, se od ní později vzdálil a přidal se k pohledu Trockého, s nímž je nyní v bloku. V souvislosti s mezinárodní situací si rezoluce dále všímá dvou odchylek od hlavní linie strany, které by mohly pro stranu představovat nebezpečí. Toto usnesení říká o těchto nebezpečích. V souvislosti se současnou pozicí na mezinárodní scéně mohou naší straně v tomto období hrozit dvě nebezpečí. Jedna, předpojatost k pasivitě plynoucí z příliš široké interpretace místy vznikající stabilizace kapitalismu a pomalého tempa mezinárodní revoluce, nedostatek dostatečného impulsu pro energickou a systematickou práci na budování socialistické společnosti v SSR navzdory pomalému tempu mezinárodní revoluce a dva, odklon k národním omezením, zapomínání na povinnosti mezinárodních proletářských revolucionářů, nevědomé ignorování těsné závislosti osudu SSR na rozvíjející se, byť pomalu, mezinárodní proletářské revoluci, nepochopení, že nejen mezinárodní hnutí potřebuje existenci, upevnění a posílení moci prvního proletářského státu světa, ale také diktatura proletariátu v SSR potřebuje pomoc mezinárodního proletariátu. Usnesení KSI v konference RCB o úkolech Kominterny RCB v souvislosti s rozšířeným plénem ECCI. Z tohoto citátu je zřejmé, že konference KSI hovořící o první deviaci měla na mysli mezi trockisty rozšířený odklon k nevíře ve vítězství socialistické výstavby u nás. Když mluvila o druhé deviaci, měla na mysli odklon k zapomenutí na mezinárodní vyhlídky naší revoluce, což je mezi některými dělníky v linii mezinárodní politiky, kteří někdy zabloudí do pozice zakládání sfér vlivu v závislých zemích, poněkud rozšířené. Tím, že strana jako celek a její ústřední výbor označili obě tyto odchylky, vyhlásili válku nebezpečím plynoucím z těchto odchylek. Toto jsou fakta. Jak se mohlo stát, že Zinověv, který ve zvláštní zprávě obhajoval usnesení KSI v konference, se později odklonil od linie této rezoluce, která je zároveň linií leninismu? Jak se mohlo stát, že při odklonu od leninismu zároveň vychrlil na stranu směšné obvinění z národní úzkoprsosti a tímto obviněním zakryl svůj odchod od leninismu? Pokusím se vám o tomto triku vyprávět, soudruzi, teď. 4. Přechod nové opozice k trockismu. Neshoda mezi současnými vůdci nové opozice Kameněvem a Zinověvem z UV naší strany v otázce budování socialismu u nás poprvé nabyla otevřené podoby v předvečer konference KSIV. Mám na mysli jednu ze schůzí politbyra UV v předvečer konference, kde se Kameněv a Zinověv pokusili obhájit unikátní úhel pohledu na tuto problematiku, který neměl nic společného se stranickou linií a shodoval se především s TZV, postavení Suchanova. Zde je to, co na toto téma napsal moskevský výbor RCB v reakci na známé prohlášení bývalé leningradské elity v prosinci 1925, tedy o 7 měsíců později.
Není to tak dávno, co Kameněv a Zinověv hájili v politběru názor, že nebudeme schopni zvládnout vnitřní potíže kvůli naší technické a ekonomické zaostalosti, pokud nás nezachrání mezinárodní revoluce. My si spolu s většinou UV myslíme, že socialismus můžeme budovat, budujeme a budeme ho budovat i přes naši technickou zaostalost a navzdory. Myslíme si, že tato stavba bude postupovat samozřejmě mnohem pomaleji než v podmínkách světového vítězství, ale přesto se posouváme a posouváme dál. Také věříme, že úhel pohledu Kameněva a Zinověva vyjadřuje nedůvěru ve vnitřní síly naší dělnické třídy a rolnické masy, které ji následují. Domníváme se, že jde o odklon od Leninovy pozice, viz odpověď. Musím, soudruzi, poznamenat, že Kameněv a Zinověv se ani nepokusili vyvrátit toto prohlášení moskevského výboru, zveřejněné v Pravdě během prvních zasedání KSIF sjezdu, čímž mlčky připustili, že obvinění vznesená moskevským výborem byla pravdivá. Na samotné konferenci KSIF Kameněv a Zinověv formálně uznali správnost stranické linie v otázce budování socialismu u nás. Přinutila je k tomu zřejmě skutečnost, že pohled Kameněva a Zinověva nenašel mezi členy ústředního výboru sympatie. Navíc, jak jsem již řekl, Zinověv dokonce ve zvláštní zprávě na KSIF konferenci obhajoval známou rezoluci KSIF konference, která, jak jste měli možnost vidět, je výrazem linie naší strany. Ale následující události ukázaly, že Zinověv a Kameněv bránili stranickou linii na KSIF konferenci pouze formálně, zdánlivě, zatímco ve skutečnosti zůstali na svých pozicích. Vydání Zinověvovy knihy Leninismus v září 1925 představuje v tomto ohledu událost, která představuje předěl mezi Zinověvem, který hájil stranickou linii na KSIF konferenci, a Zinověvem, který se odklonil od stranické linie, od leninismu, k ideologické pozici trockismu. Toto píše Zinověv ve své knize. Konečné vítězství socialismu by mělo být chápáno přinejmenším jako 1. Zničení tříd, a tedy 2. Zrušení diktatury jedné třídy, v tomto případě diktatura proletariátu. Abychom ještě přesněji pochopili, pokračuje Zinověv, jak stojí otázka pro nás a SSR v roce 1925, musíme rozlišovat dvě věci. 1. Poskytnutou příležitost vybudovat socialismus, například příležitost k vybudování socialismu lze samozřejmě pojmout v rámci jedné země, a 2. Konečné vybudování a posílení socialismu, tedy realizace socialistického systému, socialistické společnosti, viz leninismus od Zinověva str. 291 a 293. Vidíte, že je zde vše zmatené a převrácené. Podle Zinověva se ukazuje, že vyhrát ve smyslu vítězství socialismu v jedné zemi znamená mít možnost budovat socialismus, ale nemít možnost jej vybudovat. Stavte a buďte si jisti, že nebudete stavět. Ukazuje se, že to je to, co Zinověv nazývá vítězstvím socialismu v jedné zemi. Smích. Pokud jde o budování socialistické společnosti, zaměňuje ji s otázkou konečného vítězství, čímž demonstruje své naprosté nepochopení otázky jako celku o vítězství socialismu v naší zemi. Budování socialistické ekonomiky s vědomím, že ji nelze vybudovat, k tomu Zinověv klesl. Netřeba dodávat, že takový postoj nemá nic společného se základní linií leninismu v otázce budování socialismu. Netřeba dodávat, že takový postoj oslabující vůli proletariátu budovat socialismus v naší zemi a tím brzdící propuknutí revoluce v jiných zemích zvedá samotné základy internacionalismu. To je pozice, která se přímo blíží ideologické pozici trockismu a pomáhá mu. Totéž je třeba říci o Zinověvových projevech na KSIF kongresu v prosinci 1925. Toto řekl na KSIF kongresu a kritizoval Jakovleva. Podívejte se, s čím například souhlasil soudruh Jakovlev na poslední konferenci Kursk-Gubernia Party. Můžeme v jedné zemi, ptá se, když jsme ze všech stran obklopeni kapitalistickými nepřáteli, můžeme vybudovat socialismus za takových podmínek v jedné zemi? A odpovídá. Na základě všeho, co bylo řečeno, máme právo říci, že nejen budujeme socialismus, ale že i přesto, že jsme stále sami, jsme stále jedinou sovětskou zemí v svět, sovětský stát, vybudujeme tento socialismus, Kurskaja Pravda Č. 279 z 8. prosince 1925. Je to Leninova formulace otázky, ptá se Zinověv, nezavání to národní omezeností? Zinověv, závěrečná řeč na KSIF stranickém sjezdu. Kurzíva moje. I SV. Ukazuje se, že Jakovlev, který hájil především linii strany a leninismu, si zaslouží obvinění z národní omezenosti. Ukazuje se, že bránit stranickou linii, zakotvenou ve známém usnesení konference KSIF, znamená upadnout do národní úzkoprsosti. Tomu říkáme. Hotovo. To je vlastně celý trik Zinověva, který spočívá v tom, že se svůj odklon od leninismu snaží zakrýt směšnými obviněními leninistů z národní omezenosti.
absolutní pravdu, proto hovoří teze o opozičním bloku, které tvrdí, že nová opozice přešla na stranu trockismu v hlavní otázce možnosti vítězství socialismu u nás, nebo což je totéž k otázce povahy a vyhlídek naší revoluce. Kamenev v této věci formálně zaujímá poněkud zvláštní postavení, což je zde třeba poznamenat. Je fakt, že Kameněv na rozdíl od Zinověva otevřeně deklaroval jak na KSIF stranické konferenci, tak na KSIF stranickém sjezdu svou solidaritu se stranickou linií v otázce budování socialismu u nás. KSIF stranický sjezd nicméně nebral Kameněvovo prohlášení vážně a nevzal ho za slovo, když ho ve svém usnesení o zprávě ústředního výboru odkázal na skupinu lidí, kteří se vzdálili od leninismu. Proč? Protože Kameněv nechtěl a nepovažoval za nutné podepřít své prohlášení o solidaritě se stranickou linií činem. Co to znamená podložit své prohlášení činem? To znamená rozejít se s těmi, kteří bojují proti stranické linii. Strana zná mnoho příkladů, kdy lidé, kteří se ústně hlásili ke straně, pokračovali v politickém přátelství s prvky bojujícími proti straně. V takových případech Lenin obvykle říkal, že takoví příznivci stranické linie jsou horší než její odpůrci. Je například známo, že Trockij v době imperialistické války opakovaně deklaroval svou solidaritu a oddanost zásadám internacionalismu. Lenin ho však poté nazval spoluviníkem sociálních šovinistů. Proč? Protože Trockij, když deklaroval svůj internacionalismus, nechtěl se zároveň rozejít s Kautským a Martovem, Potresovem a Čchejdzem. A Lenin měl samozřejmě pravdu. Pokud chcete, aby vaše prohlášení bylo bráno vážně, pak své prohlášení podložte činem a ukončete své politické přátelství s lidmi, kteří bojují proti stranické linii. Proto si myslím, že Kameněvovi výroky o jeho sounáležitosti se stranickou linií v otázce budování socialismu nelze brát vážně, pokud své slovo nechce podepřít činy a bude nadále setrvávat v bloku s trockisty. 5. Trockého odhlášení. Smilga. Radek mohou říci, že to vše je dobré a správné. Existují však nějaké důvody nebo dokumenty naznačující, že vůdci opozičního bloku nejsou proti odklonu od sociálně demokratické deviace k leninismu? Zde je například Trockého kniha Towards Socialism or Capitalism? Není tato kniha známkou toho, že Trockij nemá odpor k tomu, aby se vzdal svých zásadních chyb? Někteří si dokonce myslí, že Trockij se v této knize skutečně zřekl nebo se snaží zříci svých zásadních chyb. Já, hříšný člověk, v tomto případě trpím určitým nedostatkem víry v tuto věc smích a musím říci, že takové domněnky jsou bohužel zcela nepravdivé. Zde je například nejvýraznější pasáž z Trockého knihy Towards Socialism or Capitalism. Státní plánovací komise, Gosplan, zveřejnila souhrnou tabulku kontrolních čísel národního hospodářství za roky 1925-26, to vše zní velmi suše a tak říkajíc byrokraticky. Ale v těchto suchých statistických sloupcích a jejich téměř stejně suchých a zdrženlivých vysvětlení zní velkolepá historická hudba rostoucího socialismu, Trockij, směrem k socialismu nebo ke kapitalismu? Nakladatelství Planet Economy, 1925, str. 1. Co je to? Velkolepá historická hudba rostoucího socialismu? Jaký je význam této velkolepé fráze, pokud v této frázi vůbec nějaký význam má? Je zde odpověď, alespoň náznak odpovědi, na otázku o možnosti vítězství socialismu u nás? O historické hudbě rostoucího socialismu by se dalo mluvit jak v roce 1917, kdy jsme svrhli buržoazii, tak v roce 1920, kdy jsme vyhnali intervencionisty z naší země, protože to byla vskutku velkolepá historická hudba rostoucího socialismu, kdy jsme svrhli buržoazii v roce 1917 a vyhnali intervencionisty, dali celému světu velkolepá fakta o síle a síle rostoucího socialismu v naší zemi. Ale má a může to mít nějaký vztah k otázce možnosti vítězného budování socialismu u nás? Můžeme, říká Trockij, směřovat k socialismu. Ale můžeme dosáhnout socialismu, to je otázka. Jít s vědomím, že do socialismu nepřijdete, není hloupost. Ne, soudruzi, Trockého velkolepá fráze o hudbě a dalších věcech nepředstavuje odpověď na otázku, ale právní omluvu a hudební omluvu z otázky. Hlasy ze sedadel. To je pravda. Myslím, že tato velkolepá a hudební odpověď od Trockého by se dala postavit na stejnou úroveň s odpovědí na otázku kvalifikace leninismu, kterou Trockij svého času uvedl ve své brožuře Nový kurz. Chcete si poslechnout? Leninismus jako systém revolučního jednání předpokládá revoluční instinkt, živený reflexí a zkušeností, který je v sociální sféře stejný jako svalový pocit při fyzické práci. Trockij, Nový kurz. Nakladatelství Krasnaja, listopad 1924 g. str. 47. Leninismus jako svalový pocit při fyzické práci.
Není to pravda, je to nové, originální a promyšlené. Rozuměl jsi něčemu? Smích. To vše je velmi barevné, hudební a chcete-li, i velkolepé. Jediné, co chybí, je maličkost. Jednoduchá a lidská definice leninismu. Lenin měl na mysli přesně tyto případy Trockého zvláštní vášně pro hudební fráze, když napsal například následující hořká, ale pravdivá slova o Trockém. Není všechno zlato, co se třpití. V Trockého frázích je mnoho lesku a hluku, ale není v nich žádný obsah, viz SV. Ksvi, str. 383. To je případ Trockého knihy Towards Socialism or Capitalism, vydané v roce 1925. Co se týče pozdější doby, například 1926, máme dokument ze září 1926, podepsaný Trockým, který nenechává pochyby, že Trocký se nadále drží svého stanoviska odmítnutého stranou. Mám na mysli dopis Trockého opozičníkům. Zde je to, co dokument říká. Leningradská opozice okamžitě byl na poplach před stíráním diferenciace venkova, před růstem kulaku a růstem jeho vlivu nejen na spontánní procesy ekonomiky, ale i na politiku sovětské moci. Ohledně toho, že v řadách naší vlastní strany pod patronátem Bucharina vznikla teoretická škola, která jasně odráží tlak maloburžoazního živlu naší ekonomiky. Leningradská opozice energicky vystupovala proti teorii socialismu v jedné zemi jako teoretickému zdůvodnění národních omezení. Z příloh přepisu schůzí PBU Všesvazové komunistické strany bolševiků z října 8 a 11 1926 k problematice vnitrostranické situace moje kurzíva ičl. Zde, v tomto dokumentu podepsaném Trockým, je řečeno vše. Jakže vůdci nové opozice přešli od leninismu k trockismu, tak i to, že Trockej nadále zcela zůstává na svých starých pozicích sociálně demokratické deviace v naší straně. No a co další lídři opozičního bloku, například Smilda nebo Radek? Myslím si, že tito jedinci jsou také vůdci opozičního bloku. Smilda a Radek, proč nejsou vůdci? Jak hodnotí postoj strany, postoj leninismu k otázce budování socialismu u nás? Zde je to, co Smilda řekl například v září 1926 na Coma Akademii. Tvrdím říká, že on, Bucharin, i ST, je zcela v zajetí restaurativní ideologie. Považuje za prokázané, že ekonomická zaostalost naší země nemůže být překážkou budování socialistického systému v Rusku. Věřím, že samozřejmě tím, že se angažujeme v socialistické výstavbě, budujeme socialismus. Ale člověk se diví, poskytuje období obnovy důvod pro kontrolu, pro revizi ústředního bodu marxismu a leninismu, kterým je, že není možné vybudovat socialismus v jedné technicky zaostalé zemi, Smilda, projev na Comacademy 26. 1926 k problematice kontrolních čísel. Kurzíva min. I. St. Také, jak vidíte, postoj, který se zcela shoduje s postojem pana Suchanova k hlavní otázce povahy a vyhlídek naší revoluce. Není pravda, že pozice Smilgy plně koresponduje s pozicí Trockého, kterou jsem nazval a právem nazval pozicí sociálně demokratické deviace? Hlasy. To je pravda. Můžeme mít za to, že za takové projevy Smilgy může opoziční blok? Může a mělo by. Pokusil se někdy opoziční blok od Smilgy distancovat? Ne, neskoušel jsem. Smilgu ve svých projevech na akademii naopak všemožně povzbuzoval. A tady je další vedoucí Radek, který mluvil na Comacademii spolu se Smilgou a tam na kousíčky našeho bratra. Smích. Máme dokument, který říká, že se Radek smál a zesměšňoval teorii budování socialismu u nás, nazval ji teorií budování socialismu v jedné čtvrti nebo dokonce na stejné ulici a v reakci na poznámka soudruhů s pasážemi, že tato teorie je leninská myšlenka, odpověděl Radek. Nečetli si dobře Lenina. Kdyby žil Vladimír Iljič, řekl by, že to byl Ščedrinův nápad. Schedrin v Pompadours má jedinou Pompadour, kterou liberalismus buduje v jedné čtvrti, Radekův projev na Coma Akademii. Dá se to vulgární a liberální chichotání Radka nad myšlenkou budování socialismu v jedné zemi nazvat jinak než úplným rozchodem s leninismem? Může za tuto Radkovu vulgárnost opoziční blok? Rozhodně ano. Proč se od ní nedistancuje? Protože opoziční blok nemyslí na opuštění své pozice odklonu od leninismu. 6. Rozhodující význam otázky perspektiv naší výstavby mohou se ptát. Proč všechny tyto spory o povaze a vyhlídkách naší revoluce, proč spory o tom, co se stane v budoucnosti nebo co by se mohlo stát v budoucnu? Není lepší všechny tyto spory odhodit a přejít k praktickému práci? Domnívám se, soudruzi, že tento způsob položení otázky je zásadně špatný. Nemůžeme se posunout vpřed, aniž bychom věděli, kam se pohnout, aniž bychom znali účel pohybu. Nemůžeme stavět bez vyhlídek, bez důvěry, že když jsme začali budovat socialistickou ekonomiku, dokážeme ji vybudovat.
Bez jasných vyhlídek, bez jasných cílů nemůže strana vést výstavbu. Nemůžeme žít podle Bernsteinova receptu. Pohyb je všechno, cíl není nic. Naopak, my jako revolucionáři musíme svůj pohyb vpřed, svou praktickou práci podřídit hlavnímu třídnímu cíli proletářské výstavby. Bez toho nevyhnutelně a bezpodmínečně upadneme do bažiny oportunismu. Dále. Bez jasných vyhlídek pro naši výstavbu, bez důvěry v budování socialismu se pracující masy nemohou vědomě účastnit této výstavby, nemohou vědomě vést rolnictvo. Bez sebedůvěry budovat socialismus nemůže existovat vůle k budování socialismu. Kdo chce stavět, když ví, že vy stavět nebudete? Absence socialistických vyhlídek naší výstavby tedy nevyhnutelně a bezpodmínečně vede k oslabení vůle proletariátu k této výstavbě. Dále. Oslabení vůle proletariátu budovat socialismus nemůže způsobit posílení kapitalistických prvků naší ekonomiky. Neboť co to znamená budovat socialismus, když nepřekonat kapitalistické prvky naší ekonomiky? Dekadentní a poraženecké nálady v dělnické třídě nemohou než inspirovat naděje kapitalistických živlů na obnovu starého pořádku. Každý, kdo podceňuje rozhodující význam socialistických vyhlídek pro naši výstavbu, pomáhá kapitalistickým prvkům naší ekonomiky a pěstuje kapitulaci. Konečně oslabení vůle proletariátu získat kapitalistické prvky naší ekonomiky a zároveň zpomalení naší socialistické výstavby nemůže než oddálit vypuknutí mezinárodní revoluce ve všech zemích. Neměli bychom zapomínat, že světový proletariát se dívá na naši ekonomickou výstavbu a naše úspěchy na této frontě s nadějí, že z tohoto boje vyjdeme vítězně, že budeme schopni vybudovat socialismus. Nespočetné množství dělnických delegací, které k nám přicházejí ze západu a dotýkají se každého koutu naší výstavby, naznačuje, že náš boj na stavební frontě má obrovský mezinárodní význam ve smyslu svého revolučního významu pro proletáře všech zemí. Kdo se snaží omezit socialistické vyhlídky naší výstavby, snaží se uhasit naděje mezinárodního proletariátu na naše vítězství a kdo tyto naděje uhasí, porušuje elementární požadavky proletářského internacionalismu. Lenin měl tisíckrát pravdu, když řekl, nyní uplatňujeme náš hlavní vliv na mezinárodní revoluci prostřednictvím naší hospodářské politiky. Všichni se dívají na Sovětskou Ruskou republiku, všichni dělníci ve všech zemích světa, bez jakékoliv výjimky a bez jakékoliv nadsázky. Boj se v celosvětovém měřítku přenesl i na toto pole. Pokud tento problém vyřešíme, pak definitivně a konečně vyhrajeme v mezinárodním měřítku. Otázky ekonomického budování pro nás proto nabývají zcela mimořádného významu. Na této frontě musíme vyhrát vítězství pomalým, postupným, rychlým to není možné, ale stálým růstem a pohybem vpřed, vize své. Pskvi. Str. 410-411. Zvýraznění přidáno i SV. Proto si myslím, že naše spory v otázce možnosti vítězství socialismu u nás jsou nanejvýš důležité, protože v těchto sporech je řešení otázky perspektiv naší práce, třídních cílů této práce. A hlavní zaměření této práce pro nadcházející období je kované a určené. Proto si myslím, že otázka socialistických vyhlídek naší výstavby je pro nás prvořadá. 7. Politické perspektivy opozičního bloku. Politické vyhlídky opozičního bloku vyrůstají z jejich základního omylu ohledně povahy a vyhlídek naší revoluce. Protože se mezinárodní revoluce protahuje a opozice nevěří ve vnitřní síly naší revoluce, čelí dvěma vyhlídkám. Nebo degenerace strany a státního aparátu, faktický odchod nejlepších prvků, tj. Opozice, komunismu od moci a zformování z těchto prvků nové, čistě proletářské strany, stojící v opozici vůči oficiální, nikoli čistě proletářská strana osovského perspektiva. Nebo pokusy vydávat vlastní netrpělivost za realitu, popírání částečné stabilizace kapitalismu a nadlidské, hrdinské skoky a invaze jak na poli domácí politiky, superindustrializace, tak na poli zahraniční politiky, ultralevicové fráze a gesta. Myslím, že ze všech opozičníků je osovský nejstatečnější a nejodvážnější. Pokud by měl opoziční blok dostatek odvahy a důslednosti, musel by se vydat cestou osovského. Protože však opozičnímu bloku chybí důslednost i odvaha, sklouzává na cestu druhé perspektivy, na cestu nadlidských skoků a hrdinských vpádů do sféry objektivního běhu věcí. Odtud popírání částečné stabilizace kapitalismu, heslo stažení nebo dokonce vystoupení z odborů na západě, požadavek vyhodit do vzduchu angloruský výbor, požadavek industrializovat naši zemi za téměř 6 měsíců a tak dále. Odtud avanturismus v politice opozičního bloku. V tomto ohledu teorie opozičního bloku, známá také jako teorie trockismu o přeskakování rolnictva zde u nás v industrializaci naší země, o přeskakování reakční povahy tamních odborů v západ, zejména v souvislosti se stávkou v Anglii.
Opoziční blok si myslí, že pokud strana vyvinula správnou linii, tak to úplně stačí k tomu, aby se strana okamžitě stala masovou stranou, aby strana mohla okamžitě vést masy do rozhodujících bitev. Opoziční blok nechápe, že takový postoj k otázce vedení mas nemá nic společného s postojem leninismu. Byly Leninovy dubnové teze o sovětské revoluci uvedené na jaře 1917 správné? 87. Vizvy. Lenin. Works et. 3. SV. XX. 87-90. 283. Ano, měli pravdu. Proč pak Lenin nevyzval k okamžitému svržení kerenského vlády? Proč bojoval s ultralevicovými skupinami v naší straně, které pak zvedly heslo okamžitého svržení prozatímní vlády? Protože Lenin věděl, že k provedení revoluce nestačí mít správnou stranickou linii. Protože Lenin věděl, že k provedení revoluce je nutná ještě jedna okolnost, totiž že masy, široké dělnické masy, by měly být ze své vlastní zkušenosti přesvědčeny o správnosti stranické linie. A to zase vyžaduje čas, neúnavnou práci strany mezi masami, neúnavnou práci na přesvědčování mas o správnosti stranické linie. Proto Lenin ve svých revolučních dubnových tezích zároveň dal heslo trpělivé propagandy mezi masy ve prospěch správnosti těchto tezí. Tato trpělivá práce pak trvala 8 měsíců. Tyto měsíce však byly revolučními měsíci, které se rovnají při nejmenším rokům běžného ústavního času. Říjnovou revoluci jsme vyhráli, protože jsme dokázali rozlišit mezi správnou linií strany a tím, že masy uznávaly správnost této linie. Opoziční hrdinové nadlidských skoků tomu nerozumí a nechtějí rozumět. Byl postoj britské komunistické strany během stávky v Anglii správný? Ano, většinou měla pravdu. Proč se jí nepodařilo okamžitě vést miliony anglických dělníků za ní? Protože nestihla a ani nestihla v krátké době přesvědčit masy o správnosti své linie. Protože mezi rozvojem správné linie strany a tím, že strana vede miliony mas, existuje mezera, víceméně dlouhý interval, během kterého musí strana vykonat neúnavnou práci, aby přesvědčila masy správnost své politiky. Tuto mezeru nelze přeskočit. Je hloupé si myslet, že to můžete přeskočit. Lze ji překonat a překonat pouze trpělivou prací na politické výchově mas. Opoziční blok těmto elementárním pravdám Leninova vedení mas nerozumí a v tom musíme hledat jeden ze zdrojů jeho politických chyb. Zde je jeden z mnoha příkladů trockého politiky nadlidských skoků a zoufalých gest. Ruský proletariát řekl jednou Trocky, až se jednou u moci, byť jen v důsledku dočasné konjunktury naší buržoazní revoluce, setká s organizovaným nepřátelstvím světové reakce a připraveností na organizovanou podporu světového proletariátu. Ruská dělnická třída, ponechána svému osudu, bude nevyhnutelně rozdrcena kontrarevolucí v okamžiku, kdy se k ní rolnictvo otočí zády. Nezbude mu nic jiného, než spojit osud své politické dominance a následně i osud celé ruské revoluce s osudem socialistické revoluce v Evropě. Svrhne kolosální státně politickou moc, kterou mu dočasná konjunktura ruské buržoazní revoluce dá na misky vah třídního boje celého kapitalistického světa. Se státní mocí v rukou, s kontrarevolucí za zády, s evropskou reakcí před sebou, předhodí svým bratrům po celém světě starý svolávací výkřik, který bude tentokrát výkřikem posledního útoku. Dělníci všech zemí, spojte se. Trocky, výsledky a vyhlídky, str. 80. Moje kurzíva, i st. Nelíbilo by se vám. Proletariát, jak se ukázalo, musí převzít moc v Rusku, ale jakmile se ujme moci, musí nutně přejít do rány s rolnictvem a poté, co se proletariát dostane do rány s rolnictvem, musí vrhnout se do zoufalé bitvy se světovou buržoazí, mít kontrarevoluci za zády a evropskou reakci před sebou. S tím, že v tomto trockého schématu je mnoho hudebního, nadlidského a zoufale velkolepého, s tím snad můžeme souhlasit. Ale že zde není ani marxismus, ani revolucionářství, že zde máme co dočinění pouze s prázdnou hrou na revoluci a avanturismus v politice, o tom také nemůže být pochyb. Mezitím není pochyb o tom, že toto trockého schéma je přímým vyjádřením současných politických vyhlídek opozičního bloku, výsledkem a plodem trockistické teorie přeskakování forem hnutí, které nezastaraly. I politické a organizační chyby opozičního bloku. Politické a organizační chyby opozičního bloku jsou přímým pokračováním jeho hlavního omylu v základní otázce povahy a perspektiv naší revoluce. Mluvím-li o politických a organizačních chybách opozice, mám na mysli takové otázky, jako je otázka hegemonie proletariátu ve věci hospodářské výstavby, otázka industrializace, otázka stranického aparátu a režimu ve straně, a tak dále.
Strana vychází z toho, že ve své politice obecně, v hospodářské politice zvláště, nelze průmysl oddělit od zemědělství, že rozvoj těchto dvou hlavních odvětví hospodářství musí probíhat po linii jejich kombinace, po linii jejich sjednocení v socialistické ekonomice. Odtud pochází naše socialistická metoda industrializace země neustálým zlepšováním materiální situace pracujících mas, včetně většiny rolnictva, jako hlavní základ pro rozvoj industrializace. Hovořím o socialistické metodě industrializace na rozdíl od kapitalistické metody industrializace, prováděné prostřednictvím zbídačení milionů pracujících mas. Jaká je hlavní nevýhoda kapitalistického způsobu industrializace? Skutečnost, že vede k rozkolu mezi zájmy industrializace a zájmy pracujících mas, k prohlubování vnitřních rozporů v zemi, k ožebračování milionů dělníků a rolníků, k využívání zisků nikoli ke zlepšení materiální a kulturní situaci nejširších mas v zemi, ale za účelem vývozu kapitálu a rozšíření základny kapitalistického vykořisťování uvnitř i vně země. Jaká je hlavní výhoda socialistického způsobu industrializace? Skutečnost, že vede k jednotě zájmu industrializace a zájmu hlavních mas pracujících vrstev obyvatelstva, že nevede k ožebračování milionů mas, ale ke zlepšení finanční situace těchto mas, nikoli k prohlubování vnitřních rozporů, ale k jejich vyhlazování a překonávání, spočívá v tom, že neustále rozšiřuje domácí trh a zvyšuje kapacitu tohoto trhu, čímž vytváří pevnou domácí základnu pro rozvoj industrializace. Odtud plyne přímý zájem většiny rolnictva o socialistické způsoby industrializace. Odtud možnost a nutnost realizace hegemonie proletariátu ve vztahu k rolnictvu v otázce výstavby socialismu obecně, industrializace země zvláště. Odtud myšlenka propojení socialistického průmyslu a rolnického hospodaření, především prostřednictvím masové spolupráce rolnictva, myšlenka vedoucí role průmyslu ve vztahu k zemědělství. Odtud naše daňová politika, politika snižování cen průmyslového zboží a tak dále, které zohledňují zájmy zachování hospodářské spolupráce mezi proletariátem a rolnictvem, zájmy posílení spojenectví dělníků a rolníků. Opoziční blok naopak vychází z opozice průmyslu vůči zemědělství a jde cestou oddělení průmyslu od zemědělství. Nechápe a neuznává, že je nemožné posunout průmysl kupředu obcházením zájmu zemědělství, porušováním těchto zájmů. Nechápe, že pokud je průmysl vůdčím principem národního hospodářství, tak zemědělství zase představuje základ, na kterém se u nás může rozvíjet průmysl. Odtud úvaha o rolnické ekonomice jako o kolonii, kterou by měl vykořisťovat proletářský stát, preobraženský. Odtud strach z dobré úrody, trocký, což je údajně síla, která může dezorganizovat naši ekonomiku. Odtud zvláštní politika opozičního bloku, která se ubírá na cestu vyhrocování vnitřních rozporů mezi průmyslem a zemědělstvím, na cestu kapitalistických metod industrializace země. Chtěli byste si například poslechnout Preobraženského, který je jedním z lídrů opozičního bloku? Zde je to, co říká v jednom ze svých článků. Čím je země ekonomicky zaostalejší, maloměšťácká a rolnická, která přechází na socialistickou organizaci výroby, tím více je socialistická akumulace nucena spoléhat na vykořisťování předsocialistických forem hospodářství. Naopak, čím hospodářsky a průmyslově vyspělejší je ta či ona země, ve které vítězí sociální revoluce, tím více je pro proletariát dané země potřeba snižovat neekvivalenci směny svých výrobků za výrobky, kolonií, t.j., aby se omezilo vykořisťování posledně jmenovaných, tím více se těžiště socialistické akumulace bude přesouvat k výrobní základně socialistických forem, t.j., spoléhat se na nadprodukt svého vlastního průmyslu a vlastního zemědělství, e. Preobraženský, článek Základní zákon socialistické akumulace, Bulletin Akademie, 1924, č. 8. Sotva je třeba dokazovat, že Preobraženský se ubírá na cestu nesměřitelných rozporů mezi zájmy našeho průmyslu a zájmy rolnického hospodářství naší země, tedy na cestu kapitalistických metod industrializace. Myslím si, že Preobraženský tím, že klade rovnítko mezi rolnické zemědělství a kolonii a snaží se budovat vztahy mezi proletariátem a rolnictvem jako vztahy vykořisťování, a tím podkopává, se snaží, aniž by si to uvědomoval, podkopat základy jakékoliv možné socialistické industrializace. Tvrdím, že tato politika nemá nic společného s politikou strany, která staví věc industrializace na základě hospodářské spolupráce mezi proletariátem a rolnictvem totéž nebo téměř totéž, je třeba říci o Trockém, který bojí se dobré úrody a myslí si, dobrá úroda zřejmě představuje nebezpečí z hlediska ekonomického rozvoje naší země. To řekl například na dubnovém plénu.
Za těchto podmínek Trockej mluví o podmínkách moderní disproporce. IST. Se dobrá úroda, TJ, potenciálně zvýšený počet prodejných zemědělských přebytků, může stát faktorem, který nezrychluje tempo ekonomického rozvoje směrem k socialismu, ale naopak dezorganizuje ekonomiku, zhoršuje vztah mezi městem a venkovem a uvnitř města samotného, mezi spotřebiteli a státem. Prakticky řečeno, dobrá sklizeň při absenci průmyslového zboží může znamenat destilaci obilí ve zvýšeném množství do měsíčního svitu a zvýšené městské hlušiny. Politicky to bude znamenat boj rolníka proti monopolu zahraničního obchodu, tedy proti socialistickému průmyslu, přepis jednání dubnového pléna UV Trockého pozměňovací návrhy k Rykovově návrhu rezoluce str. 164. Kurzíva MUI. IST. Nezbývá než srovnat tento více než podivný výrok Trockého s výrokem soudruha Lenin v období nejakutnějšího komoditního hladomoru, že dobrá úroda je spásou státu 88, vyzvy. Lenin. Works et. Třird SV. Pskvi, str. 247. 290. Abychom pochopili úplnou nesprávnost Trockého výroku. Trockej si očividně uvědomuje, že industrializace se u nás může rozvinout pouze postupným zlepšováním materiální situace pracujících mas na venkově. Trockej zjevně vychází ze skutečnosti, že industrializace musí být v naší zemi provedena prostřednictvím nějaké, abych tak řekl, špatné sklizně. Odtud praktické návrhy opozičního bloku ohledně zvyšování prodejních cen, daňového tlaku na rolnictvo a tak dále. Návrhy vedoucí nikoli k posílení hospodářské spolupráce mezi proletariátem a rolnictvem, ale k jejímu rozkladu, nikoli k přípravě podmínek pro hegemonii proletariátu v oblasti hospodářské výstavby, ale k podkopávání těchto podmínek, nikoli k propojování průmyslu s rolnickým hospodařením, ale k jejich oddělení. Pár slov o diferenciaci selského stavu. Každý zná hluk a paniku opozice ohledně růstu diferenciace. Každý ví, že nikdo nevyvolal paniku z růstu soukromého malého kapitálu na venkově jako opozice. Co se však děje v praxi? Tady je co. Za prvé, k diferenciaci mezi rolnictvem, jak ukazují fakta, dochází u nás ve zcela ojedinělých formách, a to nikoli vymýváním středního rolníka, ale naopak jeho posilováním s výrazným zúžením extrémní poli a faktory jako znárodňování půdy, masová spolupráce rolnictva, naše daňová politika a tak dále, nemohou jinak než vytvářet určité rámce a omezení pro samotnou diferenciaci. Za druhé, a to je hlavní, růst soukromého drobného kapitálu na venkově zakrývá a zastěňuje tak rozhodující skutečnost, jako je rozvoj našeho průmyslu, který posiluje postavení proletariátu a socialistických forem hospodářství a představuje hlavní protijed na všechny a všechny formy soukromého kapitálu. Všechny tyto okolnosti si zřejmě nová opozice, která ze setrvačnosti nadále křičí a vyvolává paniku ohledně soukromého kapitálu na venkově, nevšimla. Možná by nebylo od věci připomenout opozici Leninova slona na toto téma. Tohle o tom říká soudruh Lenin. Jakékoliv zlepšení situace velkovýroby, možnost spustit některé velké továrny, tak posiluje pozici proletariátu, že se živlů maloburžoazie, byt rostoucí, není čeho bát. Neměli bychom se bát, že poroste maloburžoazie a malý kapitál. Musíme se bát, že stav extrémního hladu, nouze a nedostatku jídla trvá příliš dlouho, z čehož plyne naprosté oslabení proletariátu, jeho neschopnost odolávat živlům maloburžoazního kolísání a zoufalství. Je to děsivější. S nárůstem počtu výrobků nebude velkou nevýhodou žádný rozvoj maloburžoazie, protože to vede k rozvoji velkoprůmyslu. Viz svazek KSKSVI, str. 256. Pochopí někdy opozice, že panika z diferenciace a soukromého kapitálu na venkově je druhou stranou nedůvěry v možnost vítězné socialistické výstavby u nás. Pár slov o boji opozice proti stranickému aparátu a režimu ve straně. Co vlastně znamená boj opozice proti stranickému aparátu, který představuje vůdčí jádro naší strany? Sotva je třeba dokazovat, že boj opozice v této oblasti se nakonec zcvrkává na pokusy o dezorganizaci vedení strany a odzbrojení strany v jejím boji za zlepšení státního aparátu, za vyhnání byrokracie z tohoto aparátu, za vedení státního aparátu. K čemu vede boj opozice s režimem ve straně? Aby se zničila železná disciplína ve straně, bez níž je diktatura proletariátu nemyslitelná, aby se nakonec podkopaly základy diktatury proletariátu. Strana má tedy pravdu, když tvrdí, že politické a organizační chyby opozice jsou odrazem tlaku neproletářských živlů na naši stranu, na diktaturu proletariátu. To jsou, soudruzi, politické a organizační chyby opozičního bloku. IV.
Nějaké závěry nedávno na plénu UVA Ústřední kontrolní komise 89, tím je míněno společné plénum UVA Ústřední kontrolní komise Všesvazové komunistické strany bolševiků, které se konalo 23 a 26 října 1926. Plénum projednávalo otázku doplnění UV v souvislosti s úmrtím F. Dzeržinský, otázky k diskuzi na XV. Všesvazové stranické konferenci, poselství politbira UV a Ústřední kontrolní komise v souvislosti s rezolucí politbira ze 4. října o frakčních aktivitách opozičního bloku trockisticko-zinověvských por, července společné plénum UV a Ústřední kontrolní komise Všesvazové komunistické strany bolševiků a teze IV. Stalin o opozičním bloku v KSSSB. 26. října vystoupil na plénu IV. Stalin na obranu tezí. 293. Trockij prohlásil, že přijetí tezí o opozičním bloku konferencí by mělo nevyhnutelně vést k vyloučení opozičních vůdců ze strany. Musím prohlásit, soudruzi, že toto Trockého prohlášení je nepodložené, že je nepravdivé. Musím konstatovat, že přijetí tezí o opozičním bloku může mít jediný cíl. Rozhodný boj proti zásadním chybám opozice s cílem je zcela překonat. Každý ví, že 10. sjezd naší strany přijal rezoluci o anarchosyndikalistické deviaci. 90. viz Všesvazová komunistická strana, bolševici, v usneseních a rozhodnutích sjezdů, konferencí a plénů v části 1941 s 366-368. 293. Co je to anarchosyndikalistická deviace? Nelze říci, že anarchosyndikalistická deviace je lepší než deviace sociálně demokratická. Z přijetí rezoluce o anarchosyndikalistické deviaci však zatím nikdo nevyvodil závěr, že členové dělnické opozice podléhají povinnému vyloučení ze strany. Trockij nemůže nevědět, že 13. sjezd naší strany prohlásil trockismus za jasně vyjádřenou maloburžoazní deviaci. Nikdo však dosud nevěřil, že by přijetí takové rezoluce mělo vést k povinnému vyloučení vůdců trockistické opozice ze strany. Zde je relevantní pasáž z usnesení CIA kongresu. V osobě současné opozice máme před sebou nejen pokus o revizi bolševismu, nejen přímý odklon od leninismu, ale i jasně vyjádřenou maloburžoazní deviaci. Není pochyb o tom, že tato opozice objektivně odráží tlak maloburžoazie na pozice proletářské strany a její politiky z usnesení k její sjezdu. Kurzívou min. I. SV. Nechť nám Trockij vysvětlí, proč je maloburžoazní deviace lepší než sociálně demokratická deviace. Je těžké pochopit, že sociálně demokratická deviace je druhem maloburžoazní deviace? Je těžké pochopit, že když mluvíme o sociálně demokratické deviaci, pouze objasňujeme to, co bylo řečeno v našem usnesení 13. kongresu? My vůbec neprohlašujeme lídry opozičního bloku za sociální demokraty. Říkáme pouze, že opoziční blok si vytvořil sociálně demokratickou deviaci a varujeme, že ještě není pozdě od této deviace ustoupit, k čemuž opoziční blok vyzýváme. A zde je to, co se o trockismu říká ve známé rezoluci UV a Ústřední kontrolní komise z ledna 1925. 91. To se týká rezoluce přijaté na společném zasedání pléna UV a UV. Kontrolní komise RSP B dne 17. ledna 1925 podle IV. Stalina o rezolucích místních stranických organizací v souvislosti s Trockého projevem viz Všesvazová komunistická strana, bolševici, v usneseních a rozhodnutích sjezdů, konferencí a plénů v I. díl 1941 s 636-641 i v Stalin. Díla SV. 7 s 610. 294. Moderní trockismus je v podstatě falšováním komunismu v duchu přibližování se evropským modelům pseudomarxismu, tedy v konečném důsledku v duchu evropské sociální demokracie. Z usnesení pléna UV a Ústřední kontrolní komise ze dne 17. ledna 1925. Musím říci, že obě tato usnesení byla napsána především rukou Zinověva. Avšak nejen strana jako celek, ale i Zinověv zvláště z toho vyvodil závěr, že by měli být ze strany vyloučeni vůdci trockistické opozice. Možná by nebylo od věci poznamenat si Kameněvovu recenzi trockismu, která kladla rovnítko mezi trockismus a menševismus, poslouchat. Trockismus byl vždy nejobludnější, nejskrytější, nejvíce přizpůsobený ke klamání právě revolučně smýšlející části pracujících, forma menševismu. Sbírka článků za leninismus. L. Kameněv, strana a trockismus s 51. Všechny tyto skutečnosti zná Trockij neméně než kdokoliv z nás. Nikdo však dosud nevznesl otázku vyloučení Trockého a jeho spolupracovníků na základě usnesení, řekněme, kongresu CIA.
Proto si myslím, že Trockého prohlášení na plénu ústředního výboru a ústřední kontrolní komise je neupřímné a lživé. Schvalování především tezí o opozičním bloku v říjnovém plénu UV a ústřední kontrolní komisi neznamenalo represi, ale nutnost ideologického boje proti zásadním chybám opozice, které opozice stále neopouští a pro které v rámci charty hodlá v budoucnu bojovat, jak o tom informuje ve svém prohlášení z 16. října. Plénum UV a ústřední kontrolní komise přitom vycházely z toho, že boj proti zásadním chybám opozice je jediným prostředkem k jejich překonání a překonání těchto chyb je jedinou cestou skutečné jednoty v našem oslava. Tím, že strana rozbila opoziční blok a přinutila jej opustit frakcionalismus, dosáhla nezbytného minima, bez něhož jednota ve straně není možná. To samozřejmě není málo, ale to nestačí. K dosažení úplné jednoty je třeba udělat další krok vpřed, zajistit, aby se opoziční blok zřekl svých zásadních chyb a ochránit tak stranu a leninismus před útoky a pokusy o revizi. Toto je první závěr. Poté, co stranické masy odmítly principiální postoj opozičního bloku a odmítly opoziční pokusy o novou diskuzi, řekli, teď není čas na tlachání, je čas pustit se do budování socialismu. Proto závěr. Méně tlachání, více kreativní pozitivní práce, kupředu k socialistické výstavbě. To je druhý závěr. A třetím závěrem je, že v průběhu vnitrostranického boje a v průběhu odrážení útoků opozice se strana shromáždila jako nikdy předtím na základě socialistických vyhlídek pro naši výstavbu. To je třetí závěr. Strana sjednocená na základě socialistických vyhlídek naší výstavby je právě tou pákou, která je nyní tak potřebná k tomu, aby se socialistická výstavba v naší zemi pohnula kupředu. Tuto páku jsme ukovali v boji proti opozičnímu bloku. Boj shromáždil naši stranu kolem jejího ústředního výboru na základě socialistických vyhlídek pro naši výstavbu. Konference musí tuto jednotu formalizovat tím, že, doufám, jednomyslně přijme teze, které jí byly předloženy ústředním výborem. Nepochybuji, že konference tento úkol splní se ctí. Bouřlivý, dlouhotrvající potlesk. Všichni delegáti vstanou. Ovace. Pravda Č. 256 a 257. 5 a 6 listopadu 1926. Závěrečné poznámky ke zprávě z 3 listopadu i o některých obecných otázkách 1. Marxismus není dogma, ale návod k jednání soudruzi. Ve své zprávě jsem řekl, že marxismus není dogma, ale návod k jednání, že slavný Engelsův vzorec, daný ve 40 letech minulého století, byl ve své době správný, ale nyní se stal nedostatečným. Řekl jsem, že vzhledem k tomu by to mělo být nahrazeno Leninovou formulí, že v nových podmínkách rozvoje kapitalismu a třídního boje proletariátu je vítězství socialismu v jednotlivých zemích docela možné a pravděpodobné. Během debaty jsem měl námitky. Zinověv se v tomto ohledu obzvláště snažil. Jsem proto nucen znovu nastolit tuto otázku a osvětlit ji podrobněji. Myslím, že Zinověv nečetl Engelsovi principy komunismu a pokud ano, tak jim nerozuměl, jinak by nic nenamítal, jinak by vzal v úvahu skutečnost, že sociální demokracie nyní lpí na Engelsovi. Starý vzorec v jeho boji proti leninismu, jinak by si Zinověv uvědomil, že ve stopách sociální demokracie se člověk může dostat do jistého nebezpečí degenerace. To říká Engels ve svých principech komunismu 96, Visk Marx a F. Engels. Manifest komunistické strany. Aplikace 1939 s 7597 299. Představující prezentaci jednotlivých ustanovení formou otázek a odpovědí. Otázka. Je možné okamžitě zrušit soukromé vlastnictví? Odpověď. Ne, je to nemožné, stejně jako je nemožné okamžitě zvýšit existující výrobní prostředky v míře nezbytné k vytvoření společenské výroby. Proto revoluce proletariátu, moje kurzíva, i SV, k níž se vší pravděpodobností dojde, bude moci pouze postupně přetvořit současnou společnost a teprve poté zruší soukromé vlastnictví, když se masy k tomu potřebné výrobní prostředky již byly vytvořeny. Otázka. Jaký bude průběh této revoluce? Odpověď. Především vytvoří demokratický systém a tím přímo či nepřímo politickou dominanci proletariátu. Mluvíme zde samozřejmě o svržení buržoazie a dobytí diktatury proletariátu. Víte, soudruzi, že tohoto bodu již bylo u nás dosaženo, hojně realizováno. Hlasy. To je pravda. To je pravda. Dále. Demokracie by byla pro proletariát zcela zbytečná, kdyby nebyla okamžitě použita jako prostředek k provádění širokých opatření přímo zasahujících do soukromého vlastnictví a zajišťujících existenci proletariátu. Tato nejdůležitější opatření, která nutně vyplývají ze současných podmínek, jsou následující. 1. Omezení soukromého vlastnictví.
progresivní daň, vysoká dědická daň, zrušení dědictví v zástavních liniích, bratři, synovci a tak dále, nucené půjčky a tak dále. Víte, že tato opatření byla prováděna a jsou prováděna v hojnosti. Dále. 2. Postupné vyvlastňování vlastníků pozemků, výrobců, vlastníků železnic a lodí, z části konkurencí státního průmyslu, z části přímo výkupem asignáty. Víte, že tyto akce se konaly i u nás v prvních letech naší revoluce. Dále. 3. Konfiskace majetku všech emigrantů a rebelů, kteří se vzbouřili proti většině lidu. Víte, že už jsme zabavili a znovu zabavili, aby nebylo kam jít dál. Smích. Dále. 4. Organizace práce nebo zajišťování zaměstnání proletářům v národních statcích, továrnách a dílnách, díky čemuž bude odstraněna konkurence mezi dělníky a majitelé továren, protože stále zůstanou, budou nuceni platit stejně vysoké mzdy, jako stát. Je známo, že jsme na této cestě získáváme řadu vítězství a v podstatě tento bod již byl úspěšně realizován. Dále. 5. Rovná nucená práce pro všechny členy společnosti až do úplného zrušení soukromého vlastnictví. Formování průmyslových armád, zejména pro zemědělství. Víte, že jsme tuto cestu zkoušeli v období válečného komunismu v podobě organizování dělnických armád. Touto cestou jsme ale nedosáhli velkých výsledků. K tomuto cíli jsme se pak vydali okružními trasami a není důvod pochybovat, že v této oblasti dosáhneme rozhodujícího úspěchu. Dále. 6. Centralizace úvěrového systému a obchodování s penězi v rukou státu prostřednictvím Národní banky se státním kapitálem. Zavření všech soukromých bank a bankovních úřadů. To, soudruzi, jak dobře víte, je u nás v podstatě již realizováno. Dále. 7. Zvýšení počtu národních továren, dílen, železnic a lodí, obdělávání všech pozemků, které zůstaly neobdělávané, a zlepšení obdělávání již obdělávaných pozemků v souladu s nárůstem kapitálu a počtu dělníků na likvidaci národa.